Věřím, že se můžeš dostat, můžeš možná dřív se dostat, ale ty nemůžeš přeskočit, abys dostal tu odměnu toho flow, tak nemůžeš přeskočit ten začátek, který prostě bolí nejdřív fyzicky a pak psychicky. Dost často jsem měl tendenci to vzdát. Ale akorát ego to nedovolilo. Já bych chtěl jít domů a vzdát to. A to ego to nedovolí. Co by tomu řekli maminka a tatínek? Člověk udělá něco úplně jiného, úplně velkého a přeskočí všechny ostatní české podcasty. Mě vlastně jako překvapuje, jak je sexualita, sex levnej. Já chci přivést do tohle světa nový lidi, ale už se to nestane. Miluji děti. Learning by doing. Dělejte. Neplánujte. Mám okolo sebe hodně mladých lidí, kteří se jako utápí v tom, že o těch věcech mluví a plánují. Very legit. Takže to znamená do it. A nahlas jsem tam řval. To ne, takhle ne prostě, takhle to nebude. A takhle jsem tam prostě normálně, tam nebyl nikdo, samozřejmě jsem jako nebyl, jsem to jako nebral v klidu. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat Československo skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze actin.cz/mhp. Přemýšlím, jak tě představit, Martine, jako spoluzakladatel agentury Boomerang, který vede business lomeno marketing, to k tomu se dostaneme, protože nevím, co si pod tím mám úplně představit, jakož těm termínům nerozumím, už skoro 23 let. Jo, jo. Což je teda dlouhá doba. A jsi jeden z tvůrců podcastu Středo potržítko věk, nebo lomítko věk? Já píšu potržítko kluci, píšu lomítko. Pocházíš z Prahy. Libeň. A máš 23, ne... To nevím, to si nejsem jistý. 24 letýho syna. 24, jsem si říkal, že je vlastně starší o rok než ta agentura. A pak taky jsi něco jako hiker, to znamená člověk, který rád chodí. Takový neobvykle dlouhý trasy. A to 2000 km plus. Když se rozhodneš jít, tak jdeš pořádně, ale ne, tak samozřejmě chodíš i normálně ven. Ne? Ale chodím normálně jako v sobotu třeba 20 jenom kilometrů. Ale hike... Jsi myslím, trošku pod úroveň. Myslím si, že hike se říká tak 1000 plus. Ne, hike? Jo. Když jako mluvíme o hajku, o nějaký jako dlouhý cestě, tak to jako myslím si po tisícovku prostě nemůže být. To pak jako je výlet, procházka na 5 dnů, ale ne hike. Hele, určitě neexistuje nějaká jako přesná definice toho, co to hike je. To určitě neexistuje. No hike se... Ale mezi hike... Říká, že když prostě odpoledne v Jeseníkách pohřebené. No... Pohřebené po kopcích. Po kopcích. Hele, jako když chodíš ty tisícovky plus... Tak jako prostě, když jdeš 3 dny někde v Jeseníkách, tak tomu jako neříkáš hike, tomu říkáš výlet. To se ani nedá dojít, ne? Nebo 3 dny v Jeseníkách to dojdeš nakonec za den, stejně, ne? Kdyby jsi šel celý. A já nejsem rychlejší než běžní lidi. A. To nejsem, to jako já ujdu za den podle mě stejně jako oni, takže když jdu na den někam, tak ujdu, nevím, 30, 35 kiláků, to nejsem rychlejší. A jde o to, že jsi ochotný jít těch dnů 150 za sebou, že uděláš těch 150 denních výletů a tam nazbíráš těch 4200 kilometrů za x měsíců. 4300. 4300 je PC. Já jsem podle mě 4300 neušel. Ne? Nějaký části jsem přeskočil. Jo? Řekl, tak tady počkej, tady nejdu, protože... Hele, PCT nejde ujít celý, jo. To je taková jako jenom legenda, že ta cesta, možná ještě řeknu na začátku, co to je za cestu. Ta cesta. To všichni vědějí. No to nevědí všichni. To se fakt divil, jako nevím, kolik lidí to neví. To neznám vůbec. Pacific, co? Crest Trail. Pacifická hřebenovka. 4300 kilometrů skrz Ameriku. Tak si říkám, to je nějaká chyba, ne? Co to je? Já jsem nikdy neslyšel, že by lidi chodili prostě tak dlouho. A docela hodně lidí. No, co hodně, mě otevíráš obzory, to je skvělý, že? Jako ty bys o to všel? No já nevím, já jsem nad tím tady, jako včera večer jsem se na to díval, říkám si, co si o tom mám myslet, víš, takový, jak ten mozek jako dostane tu novou informaci a vlastně jakoby má jí, obdržel jí, ale teďka, no tam je v tom mozku, ale nic se s ním neděje vlastně, protože vlastně ani neví, co to znamená, nebo tak jsem poslouchal právě dál, co se o tom mluvil a... Jak máš ten jako lehký batoh a
Že to úplně něco, vůbec jsem nevěděl, že něco takového je. Ale to lifestyle, je. Stejně jako chodění do fitka je lifestyle. A máš k tomu to správné oblečení, tu správnou výživu, to správný fitko, ten správný tréninkový plán, to správně opálené tělo, tak prostě hajkování má to samý. No ale 150 dní jsi vlastně mimo civilizace, jenom chodíš. No. Ne, je to hodně jednozvážný. Nevyřizuješ nic. No tak není tam signál. No, není tam signál. Není tam signál. Takže na West Coastu v Americe není signál. Jo? Na většině míst není signál vlastně. Myslím si, že Amerika není země, která by byla jako pokrytá mobilním signálem. To si nemyslím. Není. To určitě není, ani když jdeš z Prahy do Brna, což teda nechápu, kdo by takhle jezdil, ale když už jedeš, když už musíš, když jsi donucený, tak taky nemáš na té cestě signál. No. No, jako no. Někde. Nebo myslím si, že je tam určitá část. Jo, jsou tam, když jdeš z nás vlakem, tak tam není signál. Jo. Na D1 je na celý, ale ve vlaku jsou místa, kde signál vypadává. Hele, ta Amerika taky, to nemluvím o přírodě, ale přijdeš na silnici, protože překračuješ nějaký silnice během té cesty a třeba na nich není prostě ani stopa po signálu. Mm. No, tak dívej. Nemusíš tedy vyprávět úplně všechno, ale proč chodíš tak dlouhý trasy? Co tě k tomu vede? Co to znamená? Proč to děláš? Proč jdeš 1000 kilometrů? 1000 kilometrů ani nechce člověk jet autem, na tož to chodit. Jako, já jsem jako, mně se to jako líbí, to já nechci být, ne to, ale proč? A nerozumíš ty motivace. Já nerozumím tomu, ne jako, rozumím tomu asi. Co z toho je? A nechápu to. Nechápu to. Úplně. A to je asi tím ADHD. 150 dní chodit. Tyve, to by ses se musíš tak vyklidnil. Jako to by ses vyklidnil, bys přišel jak mnich, to ti garantuju. Mm-hmm. Protože žádný vstupy, je jich hrozně málo, je to strašně jednotvárný. A tím, jak je to jednotvárný, opakovaný a namáhavý, tak se dostaneš do nějaký meditace v pohybu. Můžeš to brát, že jsi v meditaci, můžeš brát, že jsi prostě jenom vymletej. Ale ten nedostatek jako podnětů má na tebe nějakým způsobem terapeutický vliv. V dobrým, ve špatným. A ta hlava dělá něco? Hele, ta hlava, no. Nebo jenom řeší to, hele, ta, ne, ta hlava, zlobí. Ta hlava zlobí. A? Protože ty přijdeš z nějakého životního stylu, jdeš první týdny a furt tím melou myšlenky a vlastně jsi zahlcený, protože tím, že nemá žádný vstupy, neřešíš maily, neřešíš kampaně, neřešíš svoji práci, neřešíš svoji přítelkyni, tak máš hrozně co málo, co by do tebe vstupovalo. A tím pádem myslím, že každý hiker zná, že pár týdnů mu vyplavá na povrch věci, které nejsou pěkný. Jde to někde ze spoda, něco, co prostě si v tom běžném dnu můžeš zasunout dolů, nemusíš to řešit, nějaká úzkost, nějaký strach, nějaký znechucení, nějaká zloba, hněv. A tím, jak jdeš, je to jednotvárný, tak on začne prostě stoupat nahoru, jako když prostě odklopíš výkojímky. Takže ty sračky prostě jdou nahoru. No. Takže vlastně, když třeba ucpíš záchod, pak to jakoby... Tak, takhle to částečně vypadá na trailu. V ty první dny, v ty první týdny, dejme tomu. Pak o tom popřemýšlíš. Pak si na to zvykneš. No, hele, ono si na to samozřejmě zvykneš částečně, ale ono i... Se s tím jestli to fakt jako zajímá z třeba sportovního, protože to je to třeba, co děláš ty, ten tvůj obor, je sportovní. Tak vem si, že ty nemůžeš nést tolik jídla, aby si se najedl tak, aby pokryl svůj výdaj. To nejde. To znamená, to jde na srání nahoru nebo deprese a do toho ti prostě klesá cukr dlouhodobě. A to se někde potká. A tam máš tu krizi. A tam ty lidi vzdávají ten hike. To znamená, že většina lidí nedojde ten hike. Jasně. Většina lidí říká to se, je že... Ale slow, že... No, je to den za dnem, ale to je jako horší smrt. A horší. Že? Tichá smrt, možná, že to je správný slovní spojení. Ale třeba pacifickou hřebenovku prý dojde jenom 10% lidí. Ostatní to vlastně vzdají. A není to proto, že by se zranili. Víš, jako řeknou si, přestanou mít tu motivaci. No jasný, ale tak jako 4000 kilometrů pěšky. What the fuck? 5 měsíců. No, 5 měsíců chodit. Každý den. Nonsense. Nonsense, ne? Asi nemyslíš, že to je nonsense. Asi myslím, že je to zajímavý extrémně. Je to extrém. Je to co jako... člověka vede k tomu? Víš, co tě k tomu vede? Hele, každý něco jiného. Je spoustu lidí, co tě vede k tomu krize. Že... Jasně. Řeknou ti ten svůj příběh typu,
špatný vztah, nevědí, co dál se svým životem. Hmm. Prostě mají pocit, že ten hike jim přinese nějakou přestávku, že se budou moc rozmyslet, co dál. Tak to má spoustu lidí. Čekají, že to za ně hike vyřeší, ne? Čekají, že ty podmínky toho hajku jim vytvoří nějakou platformu, na které budou moc to řešit. Že budou mít klid na ty myšlenky. Což si myslím, že vlastně mají pravdu, ne? Hele, já si myslím, že je to ještě těžší, než když se rozhoduješ jako doma v klidu. Myslím si, že je to naopak těžší. Nemyslím si, že hajk ti to ulehčí. Myslím si, že to jako stíží, protože k tomu přidáš ještě ten fyzickou námahu, ten velký diskomfort. To je, kdo má rád město, tak pro ně je hajk jako velký diskomfort. Ale donutí tě to, víš, že... Nemůžeš se vyhnout tomu, nemůžeš uhnout. To máš, když jdeš třeba pracovat do kavárny. Víš? Změníš prostředí a oproti tomu, když jsi třeba v kanceláři, tak máš zajetý nějaký věci. Nebo když jsi u sebe někde v nějakém bezpečném ukrytu. Tak tam asi si nepustíš rádio, že jo? Nebo nějaký. Ta příroda tam s tebou je. Já jsem podcasty poslouchal hodně. Jo? Protože když jsem měl krizi přes den, protože každý den přijde nějaká krize, kde si fakt už nechce jít, tak moje řešení bylo pustit si něco do uší a vlastně na to nemyslet. Opustit to tělo, dostat tu hlavu někam jinam a jít prostě dál. To je stejně zajímavý, že vlastně kolik z toho je ta mentální část? Podle mě 90%, 95%. Protože zadek, nohy tě bolej 3 týdny a pak už tě to nebolí, to tělo se zvykne na tu chůzi. A pak si říkáš takový to proč, ne? Proč to dělám? Nebo dost to často znamená? Jsem měl tendenci to vzdát. Ale akorát ego to nedovolilo. Já bych chtěl jít domů a vzdát to. A to ego to nedovolí. Co by tomu řekli maminka a tatíne? No spíš, co bys tomu řekl ty? Protože to není ego, pokud maminka a tatínek, že jo? To je maminka a tatínek. To je maminka a tatínek. Hele, nechceš to vzdát, nechceš. Kvůli sobě, kvůli svýmu egu asi. A taky to je pravda, no. To je zajímavý, že vlastně to ego, že mi na něho často plivem, že to je věc, kterou nechceš, ale ona se asi dá použít, že jo? Pro jako overall prospěchu, že? Takhle. Hele, tak to úplně 100% ne. Já myslím, že na ego úplně přesně platí to tradiční přísloví, že dobrý sluha, zlej pán, jo. Když ti ta věc slouží, tak je to úplně skvělá zbraň. Ale když prostě ti vládne, tak samozřejmě ten tvůj život šťastný nebude, jo. Každopádně to ego to nedovolilo skončit. Ale měl jsem chuť 1000krát. Kdy mě to nudilo, kdy mě to zlobilo, kdy mě to štvalo. A co jsi dělal třeba? Ventiloval jsi nejčas... to na manželku? To ne, to by asi neprospělo. Ale spíš jsem právě se odpoutal od toho, nebo ta moje technika je jít od toho pryč, aspoň na tom trailu. Zase, jinak řeším věci v civilním životě, když jsem, jinak je řešíš na trailu, kde jakoby nemáš tu půl litr zmrzliny Häagen-Dazs, kterou bys to zajedl. A hodnotíš to nějak? Že ten stav, ten můj stav aktuálně není optimální, tak odložím tady tyhle myšlenky jinak? Nebo jako, že ty myšlenky nejsou prospěšný a tak jako zničím? Nebo... Hele, to je možná dobrá otázka, protože mě je 46, takže mám nějakou polovinu života za sebou a to, co já dělám se svojí špatnou náladou nebo se svým hněvem, když ho mám, je, že ho pustím a vůbec jako neřeším. Ale neignoruju ho. To není, že bych tu věc potlačil. To jsem dělal, když jsem byl mladý. Ale já to vlastně jako nechám projít sebou. Já to jako procítím, nechám to projít a ono to jako ztratí sílu. Jestli z toho nějak jako na tom trailu ti nic nezbyde, než se z toho nějak jako vychodit. Nebo vykoupat. Můžeš třeba vykoupat ve studeném jezeru horským a to taky docela tě přivede jako na jiné myšlenky. Ale musím říct, že opravdu dobrá věc na modrou náladu nebo na špatnou náladu je prostě jít do toho těla. Když se prostě potopíš do studené vody, do jezera, tak jako nemáš jako čas a kapacitu řešit, jestli se cítíš znuděný nebo jestli máš strach. Takže makat tělesně, vystavit se tomu. Ale samozřejmě pokud já bych jako mohl někomu něco poradit, ale ono to asi poradit nejde, protože to musíš jako získat životem, je nechat ty věci bejt, nedávat jim sílu.
Je to jako mindfulness. Nedává tím pozornost. No jasně, necháš prostě to, to jako... Hele, já vím, že jsem byl v životě rozlobený milionkrát a ještě milionkrát budu, proč bych se tím měl zabývat. Ale nesmí to zase dojít do nějaký salámistický metody, že pokud ti ten hněv dává najevo, že máš nějaký dlouho neřešený problém, nebo že potřebuješ nějakým způsobem vyřešit něco ve svém životě, jako nemůžeš ignorovat. Ale dost často ten hněv je daný jenom nějakou shodou okolností a nejde vlastně ani vyřešit. Tak ho prostě pustím. A na tom hajku mi je k ničemu. Já tam můžu akorát tak jako kopat do skály nebo do stromu. A to bych si přišel jako blázen. Zkus mě popsat ten, jak to celý jako probíhalo. Když to 150 dní, tak řekněme, že teďka je den jedna, byl jsi nějak jako pozitivní, řekl jsi s leckou, byl jsi jako namotivovaný, ne? Začal jsi jako šlapat. A teďka máš za sebou, nevím, řekněme, den 3, tak to už trošku vystřízlivě. Tak to jsem ho dost nadával. Jo? Jo. Ty od den 3 už? A nejhorší bylo ty první. 147 dní přede mnou. No. Ten začátek byl nejhorší. Z hlediska nadávání a zlobení a tak dále. Jo, takže jako, nevím, s těm... No prostě mě to sralo. Plival jsi jako, že jsi prostě kurva, zasraný... Jasně, jasně. Zasraná hlína všude. Jasně, jasně. Úplně přesně takhle jsem tak. To dělal. Jo. Dokonce, hele, můžu ti říct, že máš rád tyhle tu člověčinku, tak můžu ti říct, že druhý den ráno jsme se probudili na takovém kameni prostě. Já jsem si balil nějaký věci, teď mi to jako nešlo ani zbalit ty věci. A nahlas jsem tam řval, to ne, takhle ne prostě, takhle to nebude. A takhle jsem tam prostě normálně, tam nebyl nikdo samozřejmě, jsem jako nebyl, jsem to jako nebral v klidu. Kde jsem jako nevěřil vlastním očím, že ten rozdíl mezi tím snem, který jsem rok, dva, tři jsem si hýčkal, a tou realitou, která byla vodost jiná, jako je tak velký ten rozdíl. To znamená, že jsi na to jakože těšil aj. No jasně. Já jsem si, to bude krásný. Fakt? Ty vole. A zjistil jsem, že ne. Ale to je asi dobrý, asi tě to k tomu i částečně donutilo, že jsi řekl, jo, jo, mám se na to těšit. Víš, ale zeptej jsi mě na den 70 a to bylo zase úplně jiný. Protože tohle byl ten začátek. Pak přišla ta bolest toho těla, kdy tě prostě to tělo jako fakt bolí. Večer si bereš prášky na bolest, protože ti prostě hoří tělo a nemůžeš spát. Ty vole. A pak přijde krize. A pak přijde taková ta, že už to není to tělo to zvládne, ale vlastně už se ti jako nechce. Seš vyhladovělej, nemáš energii a říkáš si proč, proč jako to chci vlastně jako jít dál, proč to chci ujít. Hele, a pak přijde ten okamžik, který hledají všichni v životě. A to je ten, se prostě najednou probudíš a seš ve flow. A najednou jdeš a je ti jedno, kolik jdeš, je ti jedno, jestli máš hlad, je ti jedno, jestli ti je zima a seš úplně, úplně vyladěný. A musím ti říct, ten poměr těch 5 měsíců, protože já jsem tu trasu šel 5 měsíců, tak bylo 3 měsíce jsem se s tím pral a 2 měsíce to bylo krásný. Ale nevěřím, že se můžeš dostat, můžeš možná dřív se od toho dostat, ale ty nemůžeš přeskočit, abys dostal tu odměnu toho flow, tak nemůžeš přeskočit ten začátek, který prostě bolí nejdřív fyzicky a pak psychicky. Popiš mě ještě tu situaci, kdy jsi tam teda byl nasranej. Na začátku teda úplně, tak to bylo jakože to, že ti ten jako tvůj sen jako splasknul, nebo že ta realita nastavila tu svoji tvář a ty měl jiný očekávání, tak to byla ta nasranost? Já jsem myslel, že já se budu cítit jinak. Aha. Že já budu v pohodě, se mi to bude hrozně líbit a že mi to bude těšit. A zjistil jsem, že to štve. A co tě štvalo? Ten diskomfort. Ten byl fakt velký. Jakože tě bolely nohy? Hele, ne. Byl by stavěš stán. Hrozně dlouho ti to trvá, furt ti to padá. Blbě si uvaříš jídlo, zvrhneš si ho. To jídlo vlastně není dobrý, protože není dobře dovařený. Ty se furt jako s těma věcma, jak se zachází, jako to neumíš, tak je to jako hrozně... Tvůj mozek si musí asi zvyknout na úplně jiný level uspokojení, že jo? No, a z toho seš kurva... Ten jako není skoro žádný, že jo? Jakoby z začátku. No jasně. Nebo minimální. No jasně. Hej, to je ono, to je... Teď se potíš, smrdíš, nemůžeš se umýt. Poprvé řešíš, kam půjdeš na záchod a jako, jak teda jako to vlastně celý jako uděláš. Takže jako těch věcí je jako sto. A ty tě prostě štvou, protože jsi představoval, že prostě vyjdeš a teď vidíš jako ty záběry z fotobanky, jak prostě jdeš a je ti prostě fajn a jsi ten hiker v přírodě a nenou zjistíš, že tě prostě štípou komáři a že prostě v noci klepeš zimu a že jsi se jako nevyspal
až ráno stáváš, jsi divočině, jsi rozmrdaný a budeš pokračovat jako dál ten den. A ty celý den přede mnou. Protože ty se, počkej, a ty se jako nemůžeš zastavit, protože třeba jako jídlo máš vypočítané jenom na počet dnů. Ty vole. A ty se jako nemůžeš zastavit. A to jsi nesl jedno jídlo? No jedno jídlo jsem nenesl, ale měl jsem vždycky spočítáno, kolik dnů půjdu. A pak na. A měl jsem na ty dny přesně to jídlo. Jasne. A nemohl jsem sníst navíc to jídlo. Já, i když jsem třeba večer se najedl a měl jsem hlad, tak jsem si nemohl vzít z dávky na druhý den, protože to bych druhý den neměl. Jo, víte, jak z toho, jak šli ten prsten, ne, hodit do tý hory. Pán prstenů, myslíš, společenstvo prstenů? No jak jim zbyly ty poslední suchary, ne? A oni je měli úplně vypočítaný. Elfí, chleba, lemblas. No, ty chleby. A měl jsi hlad? Měl jsem hlad každý den. Zubnul jsem 14-15 kilo. Měl jsem, když jsem přišel, jsem měl procentu tuku 14%. Takže jsem jako hodně schodil, teď nabírám zase zpátky. Vypadal jsem jako vyschlej starý dědek na konci. To je motivující. Hele, je to motivující pro chlapy, ne pro ženy. Už jsem to někde říkal a je potřeba fakt to zdůraznit. Ženský jsou úplně na tom jinak. A je úplně krásně vidět, jak mužský a ženský tělo je jiný, protože všichni jdou stejnou trasu. A na konci toho cíle v té Kanadě za těch 4200 kiláků jsou všichni chlapy hubený jak pavouci. A normálně ženská holka dojde a normálně má jako myšeliny na břiše. Cože má? Tuk na břiše, prostě je tlustá. Aha, fakt? Normálně ženský jsou schopni to dojít a nestratit ani kilo. A chlapy, tím, že mají hodně svalových hmoty, která hodně pálí, to určitě ty víš líp než já, tak jakoby vždycky zubnou strašně moc. Takže třeba když jsme byli na konci Kalifornie, tak jsme se vážili a já už jsem měl minus 7 kilo a Hanka nezubla ani kilo. A šli jsme stejnou trasu, jedli jsme stejné jídlo a stejně ten metabolismus ženský je úplně jiný. Takže vždycky jako tam hele, jsou nějaké jako témata, které se na té cestě probírají. Všichni probírají stejně. A jedno z těch témat je, že ženský jsou naštvaný, že nehubnou a chlapi mají problém, že hubnou moc, takže ztrácejí sílu. Protože s hubnutím není spojené to, že ztratíš sílu, ale třeba ty neudržíš teplo v noci. Protože jak hodně zhubneš, tak je ti prostě strašná zima. Mega, no. Takže my jsme nakonec šli nejvyšší část, High Sierra hory, který mají okolo 4000. A já jsem prostě každou noc, mě byla taková zima, že jsem si navlík na sebe všechno a stejně jsem klepal zubama. No jasně. No. Ráno zmrzlej stán. Tam zase ten tuk ti pomůže, no, ale ty chlapy ho nemají. Takže pozor, každý jako to má jinak. Žena a chlap, PCT, skončí pro každýho trošku jinak. Zajímavý, co to ženský tělo, tam se musí něco stát, víš, že ta ženská je schopná tohodle, udržet ten tuk nějak. To ti řeknu největší vtip, protože já jsem se před na to 2 roky připravoval. A četl jsem, že máš přibrat aspoň 10 kilo, aby si prostě to mohl během té cesty ztratit a neznamenalo to, že třeba se budeš muset vzdát, protože nebudeš mít sílu. Tak jsem to přečet na nějakém chytrým blogu a říkám Hance, hele Hani, musíš prostě přibrat 10 kilo svojí ženě. No. A ona, já jako nechci, že ho přibírat jako váhu, to znáš určitě, že to se moc ženským nechce. Já jsem ji donutil přibrat 10 kilo a právě na konci té Kalifornie jsme se vážili, já jsem měl už 7 dole a ona měla furt těch 10 nahoře. Aha. A říkala, tak to jsi mě jako moc nepotěšil, takže já prostě dojdu PCT a budu mít 10 kilo nahoře a přijdu do Prahy a budu muset držet dietu. Takže třeba Hanka, poslední stát, který je na severu Washington, tak už si dělala kalorické tabulky, aby měla větší deficit a došla s tou vahou, se kterou vyšla. Já jsem mohl žrát, jakkoliv jsem chtěl a schodil jsem 15 kilo. To bude asi tím, že ona prostě o tolik, to maintenance její je o tolik nižší, že to chození jí prostě bere daleko méně energie. Hele, chození je vlastně v hodně nízký tepový frekvenci, to znamená je to, ale furt ten kalorický deficit je třeba 1000 kilokalorií denně. To tam zhruba jsme jako by měli a 7000 kilokalorií je zhruba kilo, že jo? No, to právě není tak jednoduchý tady s tím počítáním. To je, ano, to si řekne, že to je 1000 kilokalorií, ale to nebude 1000 kilokalorií pro ní určitě. Tady by ona měla takový deficit, tak je hubená jak lund, že jo? To tělo se musí nějakým způsobem přizpůsobit tomu, že nevím, třeba fakt jako, že to máš různý věci, ale to teďka se to právě řeší, že kalorický deficit a jakže třeba víš, že i nějací ti horníci a tak, tak někdo spočítal, já nevím, jestli jak moc je tohle jako přesný, jo? Ale že ti horníci mají velmi podobný kalorický výdej jak člověk, který sedí v ofisu.
Protože ten člověk, který sedí v ofisu, má tak obrovský stres například, že to tělo prý jako... Takže mozek pálí. Spálí velmi podobně a atleti to stejný. Extrémní atleti prý spálí velmi podobně, protože oni dají výkon nějaký trénink a pak fakt jako leží. Hele, to potěší všechny lidi v ofisu, že mají stejný výdej jako horník v Ostravsku. Nějaký rozdíly tam budou. Ale já ti rozumím, co jako chci říct. Ale prý, že to tělo normálně jakoby vynechává, takže třeba ona je možný, že šetřila třeba mozek, že to by valil mozek, ale třeba ne. A tím ušetřila, já nevím. To bych radši neříkal. Ale to neříkám, že tohle je ono, ale něco to bude, protože třeba co spálí energie mozek, je úplně crazy. Jo. To je strašný. Ale mimochodem právě proto tam ty lidi propadají těm depresím, protože ten mozek, jak nemá cukr a nemá energii a to tělo maká, tak vlastně jakoby podle mě částečně na ně jde nějaká jako fantasmagorie. Sto pro, ten mozek nemůže fungovat na to, co funguje, když je prostě plně energický, že jo, jsi v lehkým přebytku nebo dostatku, máš všechny mikronutrienty, to vůbec. Viděl jsem lidi, co říkali nesmysly. No jasný. Viděl jsem lidi, co třeba vzdali tu trasu a já jsem věděl, že kdyby 2 dny počkali na jednom místě, tak to jako nevzdají, protože se zase jako dostanou do nějaký kondice. Mm. Ale oni byli úplně jak šílený. Mm. Hořej ti oči, jo, jsi jako na pokraji sil. A to je to, co jsem si nemyslel. Já jsem myslel, že to je obtížný, ale že to je romantický. A zjistil jsem, že to je tvrdý závod, který je krásný, který v tobě zanechá vzpomínku, jakou asi v životě moc jich jako není. 100%. Ale je to tvrdý závod s časem, s fyzikou, s hladem, se zimou. Protože ještě k tomu možná je potřeba říct, že ty to můžeš ujít pouze několik měsíců v roce, protože pokud začne sněžit ve Washingtonu, tak ty už tu trasu nemůžeš dojít, protože prostě neprojdeš už. To znamená, ty jsi neustále hnaný časem. Šel bys to po druhý, kdyby ses... Půjdu to letos po druhý. Po druhý sám. Sám asi ne, myslím, že půjdu doufám se Zankou, ale půjdu to už jenom po částech malejch, protože si to chci užít. Aha. To znamená, nepůjdu to celý. Takže hotelu a prostě... Hele, to nejde, protože jsi v přírodě, to nejde jít do hotelu. Takže ale... to fakt jako 150 dní spíš venku, jo? To ne, protože jednou za 5 až 7 až 8 dnů seš v nějakém městečku, kde si nakoupíš potraviny. Do toho městečka většinou musíš dostopovat z té trasy, ale Američani jsou národ, který stopaře bere naprosto aspoň okolo té trasy. Oni vidí, že jsi PCT hiker a zastaví ti do 5 minut auto a odveze tě kamkoliv chceš. Tak si nakoupíš a buď v tom městě zůstaneš jeden den přespat, aby ses umyl a vypral si věci, anebo ne a jedeš zpátky. A tak to bys taky vypadal, aby... jak ten vypadal si potoce. Strasečníka, Tom Hanks. No, vypadal jsem tak chvilku. Fakt? Ale já jsem třeba docela o hygienu dbal. Byli tam lidi, kteří smrděli na 10 metrů. Wow. Jakože byli fakt jako strašliví. A když nasedli do auta, tak ty lidi prostě rovnou stáhli okýnka auta, protože se fakt jako nedalo je vozit. Ale já jsem kytička, takže já jsem si třeba co 2 dny prostě přepral prádlo v potoce vodou a ono to jako dost umyješ se vodou. A když nemáš prášek nic, je to čistá voda, tak to jako hodně pomůže. Ale já prostě nemám na to, abych cítil sám sebe. Ale řeknu ti jinou věc, která je fakt for. Poslední ta trasa, kterou jsme šli v High Sierra, je nejvíc turistická. Protože prostě High Sierra hory, tam je nejvíc turistů klasických denních. Já jsem neviděl člověka v lese, ale už jsem ho cítil. Protože ta vůně té čistoty, toho vypraného prádla, té čistoty, ty si normálně cítil na desítky metrů. Nebo když někdo prošel a ty jsi šel za ním, tak si cítil, že před tebou šel člověk, který byl čistý, protože ta čistota úplně, to byl jak nejlepší parfém normálně na světě. Jako, fakt, jako čistý turista. Na druhou stranu, co bylo taky ještě hezký, a ne o čistotě je, že až tam jsme si skalibrovali, jak na tom jsme, že jsme chodící mašiny, robokopové, protože my jsme ty lidi jako předbíhali. No, jasně. Ty to nevíš, protože jsi sám v lesách, že nevidíš, nemáš ten benchmark, jak jsi rychle, jak jsi dobrý, ale na konci, jak tam byli ty denní turisti s těma batuškama, tak ty jako pozor, pozor a prostě jako ty jako převácuješ a oni jdou strašně pomalu. A ty si neuvědomuješ až teprve s nima, jak ty seš chodící mašina, jaký seš terminátor po těch 4000 kilometrech. Jo, to se mi někde stalo, no, že člověk šel
velmi rychle. Vlastně jako, že běží skoro jako proti tobě. No, že vlastně už má úplně ten, víš, to tempo. Ten najetej, ten, jo, jo, jo. Ten pohyb toho chození rychlého v té přírodě, že se prostě naučí ten skill, jeho chození vypadá úplně jinak než chození běžného člověka. Lákalo by tě to? No, je to něco, co jsem můj mozek zpracovává nějak a nedokážu si představit, že bych 150 dní byl mimo. Nevím ani, proč bych to... No, hele, nevolá tě to, to chápu. Nemáš tu motivaci v tuhle chvíli. Já jako, víš co, já teďka v poslední době hodně přemýšlím nad tím. Co je takové ty touhy, víš? Co jsou ty touhy? Jakože jsou ty touhy jako dobrý? Tím, že nechci to úplně říct, že něco dobrýho a špatného, jo? Ale prostě co znamená to, že když po něčem v životě toužíš, jestli je to vlastně net benefit, nebo net pozitiv, nebo net negativ. Mm-hmm. Víš, že prostě pak máš takový, když si čteš ty lidi, kteří jsou fakt chytrý a už vypadá, že hodně přemýšleli, měli na to ještě čas, protože už jsou mrtví a žili v době, kdy neexistoval iPhone. A tak oni jakože desire je něco, co oni vlastně vnímají jako něco před čím, co jako vždycky tak jakože... Mluvíš o třeba stojkách? No, jako i různě, ale to máš ty, to všecko jakoby se navzájem nějak doplňuje, jo, ale i ten stojk je, ten desire vlastně neodmítá, jo, on je s tím, že to není špatně nebo to, ale historičtější, ještě starší nějaký učení a podobně jsou, že ten desire tě vlastně odvádí z té přítomnosti a ta přítomnost je to, co je v tom životě to nejzábavnější, jo? Když se někomu duká, což samozřejmě, já když se nad tímhle přemýšlím delší dobu a tohle jako nejde žít v přítomnosti, ale třeba zvířata si myslím, že žijou v přítomnosti. My ne, protože my toho nejsme schopni, ale myslím, že celý ten mozek je tak navržený, že prostě on furt přepíná mezi minulostí a budoucností. Přítomnost tam má jako naprosto minoritu času. A to je právě to, co jsi asi mluvil, ta flow, že pak se dostaneš do toho, kdy neřešíš minulost a přítomnost, což je v úvozovkách se říká iluze. Jo, jakože přemýšlet o budoucnosti nedává smysl a přemýšlet o minulosti nedává smysl. To má nějaký, vole, pokročilý uvažování tady tohle, jo? Že nedává to smysl, což mě to dává smysl, ale prý to nedává smysl. Tak si říkám, touhy. Víš, jakože je to dobrý, nebo je to, dělá to tvůj život příjemnější, nebo méně příjemný, obecně. Co to znamená? Je touha špatná, nebo ne? To nevím, to se z toho vymotat, ty vole, co to ta touha, desire v angličtině, že něco chci dosáhnout. Víš, že to ego a jsi člověk, tam, který jako touží, který má v sobě no, touhy. Ježišmarja, furt, jo, tak jo. Jasný, a tak to máš přirozeně. Tomáš, třeba o tom mluvil ten autor té knížky od Ilona Muska, no prostě, a Steve'a Jobsa, že jo, Isaacson Walter, tak nějak tak. Tam ho máme no, na poličce. No, ty jsi bystrej, ty jo. Tak on mluvil o tom, ne, on byl u Lexe Friedmana a jakože promoval tu knížku a říkal tam, no tak jakože já všechny tady ty chytrý lidi, který vyspovídám, tak oni mají nějaký traumata a oni se s nimi jakoby vypořádali a z toho, z těch traumat, že oni zase si kompenzují tu historii a to ano. A on měl úžasný dětství a úžasného otce a teďka se zamyslel nad tím, no možná by bylo lepší, kdyby to tak nebylo, víš, ale že ty touhy vlastně vznikají, že tím něco kompenzuješ. A teďka si představ, že bys neměl žádný touhy, vylez bys ven, prostě bys si dokázal užít a mít rád všechny, protože každýho člověka vlastně, nevím, já si to představuju, ty vole, jako nějakou já si to nedokážu ani představit, jaký jako to nějakou nirvánu? Ne ani nirvánu, ale to, že ten člověk, že tak o tom je x tady těch různých knížek, že Power is Now, nebo jak je ta knížka. Pokud nemáš touhy, dostaneš se opravdu na úroveň zvířete. Budeš jenom v té přítomnosti, v ní budeš, ale nebudeš toužit po věcech, to znamená, budeš jenom reagovat jo. na tu okamžitou situaci. Ano. Mám hlad, najím se, chci spát, usnu, ano. ale... Jak dítě prostě. Jak dítě, no. Mm-hmm. A i dítě má touhu, aby o něj bylo postaráno, aby mělo pozornost. Tak to jsou vlastně pudy, že jo? No, ale ta pozornost, kterou dítě jako chce, ta je mu daná v tu chvíli podobě, ale furt jako je to něco, co ono chce. Ono to není... kompletně instinktivní chování, že jo? On vlastně vůbec jako nepřemýšlí o tom, jestli za půl hodiny budu řvát, protože aby si mě táta všimnul, že jo? Ne? A
A to je i prý, že to děcko do určitý doby vlastně má realitu jenom tam, kde soustředuje svoji pozornost. Mm, svoji pozornost. No jasně. A před a za, jako před nic a za není, no. Je neexistuje. No jasně, není, nepřemýšlím způsobem. No, no. A vem si ještě, že se říká, že do nějakého věku dítě nevnímá ani samo sebe, ale vnímá se skrze vlastně ego té matky, že rodiče, aha, jakoby. Wow. Že ono jako vnímá svoje pocity skrz ní, ne skrz jakoby sebe, není to samostatná bytost. Mm-hmm. Tam se musí, že oddělit ego, pak vzniká super ego a tak dále, ale to by vysvětlilo někdo líp než já. No tak jako i nad tímhle přemýšlím, takže jak hele, ale ani na trailu jako nepozbydeš tuh. Ty tužby tam furt jsou, třeba se najíst. Třeba já jsem 4-5 dnů myslel na to, až jako přijem do města, něco si dám teplýho. Takže jsem jako každý den vlastně toužil po něčem. Byly dny, kdy jsme s Hankou chodili a jsme si povídali, co si dáme, až se vrátíme. Mm-hmm. A udělali jsme si dokonce harmonogram takový, že jsme přijeli do Prahy, tak jsme měli na 3 dny dopředu každou restauraci. Snídaně, oběd, večeře, snídaně, oběd, večeře, snídaně, večeře. Jsme řekli, takže na snídaně půjdeme na vajíčka do osady, pak půjdeme na oběd do tohohle, protože Američani, že food není úplně jako nejlepší. Peklo. Je to peklo. I když mi lidi píšou pod videa, tam, ale to je dobrý, když víš kam jít. Já jsem navštívil 200 restaurací a žádná nebyla dobrá. Jako. To jsem měl naplánováno vlastně potom na 3 dny tady v Čechách, kam, na co půjdu. Mm-hmm. Protože jsem se strašně těšil. Takže ani na trailu mě neopustili touhy. To je zajímavé, jak pak ten mozek úplně že začne uvažovat jinak, že? Že on si to tak je to jídlo, jenom o tom jídlu, no. Jak tam máš nedostatek toho jídla, tak najednou podle mě v tom žebříčku hodnot a i podle mě tu schopnost, kterou tvůj mozek je schopen, že on ti úplně naboostuje to centrum, který získává pleasure z toho jídla, tak podle mě je úplně přeboostuje. No to, hele, kdybys viděl, jak my jsme si vychutnávali čínský polívky večer, jo. Jestli uvaříš tu čínskou polívku, dáš si do ní olejový olej, to oni ho dělají v těch sáčcích malej, a ty si prostě, prostě ty nudle, ta polívka úplně bomba, jako jo. A já bych to tady vzal do pusy v Praze. Aha. Jo, je to tak, no. Je to tak, že jak to, jak že pak jako, že si uvědomíš, jak, kolik máš kontroly nad tím svým přemýšlením a... No hodně málo. Ve finále možná se nic. Spekuluje, že nic, že jo? Že jsi se chodící nějaký ty vole... Chodící strom. Přemýšlení, jo. A ani mindfulness, která tě jako učí ty věci jako nehodnotit, tak ti ale vlastně nezabraňuje v tom, aby ty myšlenky přicházely. Ono tě jenom učí to, že ty je nevnímáš jako svoje, nebo nevnímáš nějak urgentně. Že se na ně jako díváš, jo. Že oni tam jsou. No. A je to s tou blbou náladou zpátky, jak jsme o ní mluvili na začátku. Víš, že přijde blbá nálada, ty si jim řekneš, to už jsem zažil moc krát, to vím, to zase odejde. Jo, a nemáš tendenci to nějak jako řešit, protože jo, to prostě často nevyřešíš, ale prostě máš jenom blbou náladu, prostě se nemusíš naštvaný. Jasně, podívat, dokážeš si odstoupit od té reality, podívat se na to, co se děje, že jo? A získat si nějakou... Zítra bude dobře, možná už večer bude dobře, nechám to být. Na druhou stranu říkám, nenabádám k tomu být ignorantem v tom, že tyhle věci ti taky něco říkají o tobě. Pokud ty věci chodí často, nebo ten motiv je jeden, tak asi je to něco, co ti to podvědomí říká, že by si měl řešit. Ale ve všem je to balanc. Jakoby. Stejně, co bys měl řešit? Nemusíš řešit nic, víš, ve finále. To je takový to podnik... Jako všechno je pomíjí? My podnikatelé se dostáváme do toho stádia, kdy ne... Ale podnikání je jenom kontinuální řešení problémů. Jasný. A pak si jenom říkáš, ty vole, jako dobrý, ten tlak je, ale kdo dělá ten tlak, víš? To fakt, a pak si jenom, že uděláš review toho, co všecko tvoří ten tlak a zjistíš, že OK, takže kdyby se nic z toho, tady já nevím, třeba za posledních 10 let, kdyby 90% z toho bych já neudělal, tak co? Mám méně peněz. Cit. A co jako? Víš, že ve finále si jako řekneš, jak ten tlak je občas obrovský, ale vlastně ta realita je taková, že o ten život absolutně nejde a kdyby o ten život šlo, tak co, tak umřeš a jako co? Hele, docela se dotýkáš tématu, který mě zajímá, protože já jsem vlastně na tom hajku cítil, že ten život je stejný, jako když jsem v Praze. Ten život. Mm-hmm. Mluvíme o životu. Mm-hmm. Jasně, že jsem dělal úplně jiné věci, ale já jsem byl stejně živej, měl jsem stejné radosti, měl jsem stejné starosti, jenom jsem měl jenom batoh věcí a byl jsem v přívoký přírodě. Ale vlastně můj život vnitřní se moc nelišil od toho,
který je tady ve všem tom komfortu a všech těch věcech. Mm-hmm. Tady jsem přijel krásnou károu, tady mám spoustu věcí, tady mám spoustu starostí a cítím se vlastně skoro stejně, jo. Jako jsem se cítil tam s batohem věcí v divočině. A já jsem si úplně říkal, hele, teď já vlastně můžu žít jakýmkoliv životním stylem, kdekoliv. Jak kdekoliv a jakkoliv. A bude to stále život. Ty jo, ale to je, někdo to říkal, ne? Jakže lidi, já chci cestovat, jak jsou takový ty lidi, nebo ne, říkám, to mám Manson, nebo někdo jako Mark Manson, co napsal Subtle Art of Not Giving a Fuck, což je jako ultimátní bestseller posledních 10 let, nebo co, tak říkal, že to, jak lidi si říkají, jo, ty budeš cestovat, a on mega cestoval, ne, právě zjistil, že on procestoval úplně všecko, a pak zjistil, že jako všecko se děje uvnitř a to všecko je akorát, to jsou vnější věmy. Jo? Jsou to vnější věmy, no. Ty někam jedeš v roce 2012, pak v roce 2018 a i když se v tom místě stalo spoustu věcí a je to jiný, tak to tvoje vnímání víc ovlivňuje to, jaký seš ty, než to, co se tam stalo. Že? Takže... Hele, říká se, že 10% je realita a 90% je interpretace. Takže 10% se nám opravdu děje v životě. Někdo ti dá facku, někdo na tebe plivne, to se fakt děje, ale 90% interpretace. Protože to, jak se třeba chová tvůj partner, jak o něm přemýšlíš, je jenom tvoje interpretace jeho. To nemá s realitou nic společného. Jo, no. To je jenom to, jak to na tebe působí, jak to vnitřně cítíš ty. A stejně tak ti někdo, kdo šel PCT tenhle rok, jiný Čech, protože já jsem nebyl jediný Čech, ti bude vyprávět jiný příběh. Protože ten příběh prostě prožíval skrze svůj vnitřek, svoje dětství, které ho ovlivňovalo a tak dále. A řekne ti, že to byl požitek, že každý den se bavil. Hele, já jsem potkával lidi, kteří mi říkali, hele, tady to je úplně nejlepší, já prostě to úplně užívám každý den. A já jsem si přišel a říkal, ty, tak já jsem nějaký vadný asi. Že prostě jako, já tady trpím. Dolež, ty vole. A já těm lidem trochu nevěřím, jo. Zároveň mám jako tendenci, jako... na tom PCT je takový, že lidi hrozně jako a amici zvláště říkají všechno jako skvělý a všechno jako bezvadný. A nikdo ti jako neřekne, já jsem tamhle brečel u potoka, protože už jsem nemohl. Tak to je American Beauty, že jo. Jo. To přesně, a tak je, jako oni jsou tím známí. Tam... Ti pokročilejší Američani, tak ti to přiznají. Teďka si myslím, že tam je jakási vlna, protože oni jak jsou obsessed popularitou a penězma a tak a úspěchem. Vlastně to do nich hrnutý od malička. Tak teď je trendy říkat jakoby víc tady toho reálního. Víc pravdy. Takže se to začíná všechno otevírat. Fakt prostě ty floodgates se jakoby otevírají a začínají nám provodit hodně reálných informací. Jako i z amerických creators a na soušlech a tak. Otázka, to bude zase nějaká omezená doba, pak se zase zavře a pak všichni budou virtual signaling a tak. Ale tady to, ještě k tomu napadla jedna věc, a to je teda jako insane, jo, ale to ani ti vole nemůžu říct tady na kameru, ale ta realita úplně přesně, jak to popisuješ, tak si myslím, že tam je strašně moc pravdy a empatie je v tomhle velmi užitečná věc, no, že... když si dokážeš vžít do role toho, té protistrany, pochopit jí, poznat jí, optimálně pokud ty už jsi třeba v úvozovkách dál, tak chápeš v tom stádiu, ve kterém třeba ten člověk je, i třeba vůči věku, vůči tomu, když víš o něm nějaký informace, dokážeš se velmi dobře vžít do něho, pochopit, jak on to vnímá a nastavit se na to a tak si myslím, že se nejlíp dají řešit takový, nebo budovat vztahy. Když je tam jeden člověk, aspoň, když to jsou dva, tak si myslím, že to je jako úplně ultra kombo, ale když je jenom jeden, tak si myslím, že ten vztah může fungovat neomezeně, ale takových lidí je strašně maličko, co jsou takový ochotný té empatie a nastavit se tak, aby ten vztah vlastně fungoval. Že? O čemž myslím trošku mluvil, že vždycky je jeden, kdo jakoby má rád trochu víc a tak. Hele, to máš ty. Balans neexistuje ve vztahu. To nejde, není pade na pade. No. Viděl jsem teď skvělou ženskou, která o tom mluvila a říkala, že mají s manželem, to nemluvím o nás, mluvím o ní, že mají s manželem takovou dohodu, že přijdu domů a řeknou si, kolik mají nadávání. Že ona přijde domů a řekne, já mám 25 a on, já mám 70, tak já tě pokraju. A ona si další den řekne, hele, já mám 50 a ona mám pak 50. René Brown, ne? Nebo někdo? Já si jméno nepamatuju. No, ona je strašně slavná, ale... Párová, že dělá tuhle tu věc a to znamená, že mají to s manželem tuhle tu techniku jako dobře domluveno, aby se jako domluvili vlastně, jak mají, ale balans ve vztahu prostě neexistuje. To už ale ta holka musí být na určitým levelu. No jasně, no jasně. Že jo,
asi jakože podle mě i takový jako trochu racionálně smýšlející. Jako holka, ultra holčičí holka, tím nebude hrát tady tu hru. Ta prostě přijde, bude se chovat, jak se cítí a teďka je na tobě, aby to nějak odpružil. Hádám, myslím, teda ta nezralost se teda týká hodně chlapů, jo. Mně přijde, že bych zrovna... No je to ale já jsem jako plný zastánce genderu, to jako jsem, jako chlapy, ženský, chlapská, mužská energie, nerozlišu, nebo jako, myslím, že to tak je, ale přijde mi jako, že hodně chlapů se jako chová jako malí kluci. No to, že jsou... Že prostě se chová jako holky, děti, vlastně no, narcisní. Jo. To znamená, že empatie v tom dětském světě nemá žádný místo. Dítě není vůči svým rodičovi nijak empatický. Dítě vyžaduje pouze samo věci pro sebe. No. Je to ultimátní sobec. Mm-hmm. A pokud se pak scházejí lidi vedle sebe a jsou v roli dítěte, nebo v levlu dítěte jsou psychologicky, tak jsou to jako dva ultimátní sobci. Tak jak tam můžeš čekat nějaký jako ovládání, empatii nebo schopnost se třeba obětovat. Protože mimochodem ten to, co ona říká, já mám 20 a manžel přijde třeba má 80, tak to znamená, že jako on jí dá, protože ona nemá. A není ona jeho dlužníkem, protože v partnerském vztahu se jako netvoří dluhy. Nebo takhle, jakmile v partnerském vztahu je nějaký dlužník a věřitel, tak je to cesta do konce. Jako. To není jako, to skončí. Ve vztahu jako musíte být vlastně v tom, že jste oba dva věřitelé. Že vlastně oba dva de facto jakoby dáváte víc tomu druhému, než přijímáte. Pak ten vztah může fungovat jako vztah dlouhodobý. Ale to děti nedělají. A myslím, že velká část lidí je na úrovni dítěte. Je, no. A umírají na úrovni dítěte. Často, no. Což je... A asi je to přirozený jako řád světa, jako je to, je to, tak to má, tak to je. Ani nechci říkat, jako to je dobře, nebo tak to má být, tak to je. To je jako ta přítomnost, tak to je. A myslím si, že čím dřív to prostě pochopíš v životě, tím líp se ti hraje s těma kartama. Protože pokud na mě prostě v Americe řve prodavačka, že nemá na zpátek, protože jsi mi dal příliš velkou bankovku, tak já jenom vím, že ona je prostě v roli dítěte. Že ona je prostě malý dítě. To nemá se mnou nic co společného. Nenechám se tím absolutně, jako, ale ani mě to jako nerozrušuje vnitřně. Protože vím, že ona je batole, který vřízká v tu chvíli. A tak třeba fakt neměla. Tak třeba fakt neměla. Ale spíš měla. Hele, možná neměla, ale mohla třeba zvolit jinou formu, ale nemohla, nebylo to v jejich možnostech. Nebo když se třeba s kolegou jako nejsi schopen dohodnout, já ho nemůžu jako zlomit, pokud on je v roli dítěte. Já si musím jednat jako s dítětem. Můžeš ho manipulovat, že? Můžu ho manipulovat. Je otázka, jestli chceš investovat energii. No to je ta otázka, kterou si položíš před každou akcí, kterou s někým děláš, jestli chceš investovat energii. A pokud je tvůj kolega v práci a ty ho použiješ k tomu, že ten cíl je získat klienta nebo vyhovět zákazníkovi, tak to uděláš. Ale můžeš tomu dát hezčí slovíčko, inspirovat, motivovat, ale je to manipulace. Prostě volíš techniky tak, aby z toho druhého dovedl k tomu výsledku. K tomu, co chceš ty, no. Takový prostě nevím, no. Ale v partnerských vztazích to samozřejmě bolí víc, že jo? To je jasný, protože tam prostě očekává, že ten druhý primárně chce to dobro pro tebe. Věříš tomu? Tady to asi jo. Že když už... Do nějaký míry a v jaký fázi. Ještě k tomu, hele, kdo seš ty? Každý den seš někdo jiný. Nějaký základ máš asi stejný, nějaký pravidla, nějaký hodnoty, na kterých stojí tvoje osobnost, jsou stejný, ale stejně se měníš každý den. Někdy staneš a jsi trochu sobecký a někdy staneš a jsi hodně velkorysej. Záleží, jak je to možný? Jakou sense of power máš ten den, že jo, někdy no se cítíš jak šik, no jasně. A jako nevíš prostě. A za 7 let jsi jiný člověk. Tady ty si někoho bereš, já jsem si svoji ženu prostě vybral v 18 letech. Dneska jsme spolu jenom 640, mezi tím jsme se 5krát nebo 6krát zcela změnili jako lidi. Změnili jsme svůj žebříček hodnot, změnili jsme svoje očekávání od života. To je ten základ, je ten vztah, ale já už mám dneska jinou ženu, než jsem měl, když jsem s ní začínal. To byl jiný člověk. Tak jsi vlastně 6 holek. To je dobrý, ne? No tak dobrý, co bychom toho... To je dobrý body count. S jednou ženou mít 6 holek. A moje žena je blíženec, takže ještě k tomu to mám 2 ženský v jedný. Prostě 12. No jako tady tohle třeba mě přijde taky naprosto absurdní, jak lidi si myslejí, že... I počítej body county a podobně. A že se na to vůbec někdo ptá.
Jo, že to vlastně vypovídá, to je strašně americký smýšlení. Hmm. Protože oni mají rádi, jakože všeho hodně. A nebo že můžeš měřit ty věci, víš? Co no, je míň a co je víc. Právě. To je míně, míně hůř. Aha. A to není. Není, ale že mě to mrzí, protože ta, ta doba, kdy se vytváří content, což je mimochodem tvoje parketa. Že to je moje práce. V rámci Boomerangu. To je moje vášeň 22 let. Tak teďka asi vidíš to, jak ten content, který je v rukou už ne značek, ale jednotlivců, že jo, dneska. Jak hýbe tím, jak extrémně volatilní je ta realita. Hmm. Hmm. To je úplně bezprecedentní to, co se děje aktuálně. A jak mladí už umí anglicky. Jsem v podcastu děcka, fakt český děcka, který nejim řekli, tak 20% slov bylo už anglicky. Hmm. To je vidět, že už se musí kurva hodně snažit, aby. Takže už si myslím, že ten jazyk, který, víš, na kterým funguje to jejich bytí, není čeština. Hmm. Takže už je programujou vlastně lidi z Ameriky a z různých koutů světa. Co tohle, jak tohle vnímáš? Nerozumím tomu, protože jsem starý. Snažím se to studovat, snažím se to všímat si toho jako marketér, ale hele, to jenom vidíš, jenom třeba věc, kde vyhledáváš, na čem vyhledáváš. Já nevyhledám na Instagramu, já vyhledávám na Google. Už jenom to mě generačně dělí od nějaký skupiny lidí, která třeba používá TikTok nebo Instagram jako vyhledávač, nikoliv jako konzument obsahu. Ale mě se, no, nebo YouTube. Mně se strašně líbí to, že každý člověk je dneska jako mediální dům. Že dřív tu sílu a tu power, tu prostě měli jenom ty velké korporace, které měly prachy na tu techniku, kterou mohli zprostředkovat ten obsah. A dneska technika nestojí nic, to je nula. Informace nemá žádnou hodnotu dneska. A jedině, a takže ty můžeš prostě být sám mediálním domem. Ty můžeš vydávat svoje noviny, ty můžeš natáčet svoje filmy, ty prostě můžeš být mediální dům. A myslím si, že i ty svoji značku, tak jak já ji sleduju od začátku, tak jako vedeš jako mediální dům. Mm-hmm, jasný. No. Já jsem neviděl nikdy vaší reklamu. Protože jsi chudý. Já jsem viděl váš obsah. No jasně, protože jsme chudí. Mm. Vždycky byli chudí. Já jsem byl vždycky chudej. Mm. Takže tě to nutí k tomu. A být chudej je užitečný v tom, že jsi kreativní. A že máš touhu, být bohatý. Nic jiného ne. Ano, máš ten desire změnit ten svůj stav z chudýho aby se cítil líp v té lidské společnosti, že jo? Že jako by něco znamená. Mm. Máš nějaký vliv, což je původně se to tvořilo tak, že ses naučil třeba lovit, tak teď se to tvoří tak, že máš attention, že jo, na sebe. Že máš ty správný tenisky. To už si myslím, že taky není to, co to bývalo, že to pozbývá. To vidíš, jak Nike přestává prodávat, nebo jako jo, furt prodává, ale ta value té značky není zdaleka tam. Už to není o logách. Pomalu se to podle mě mění. Necítíš tady toho? Ne, nemyslím si to. Nemyslíš si to? Já nevidím to v marketingu a myslím si, že soudíš z bubliny. No to brutálně, a z bubliny třeba, která se bude zvětšovat. Jo, jo, vždycky, jo, ta bublina se určitě bude zvětšovat, myslím si, že to je jako dlouhý proces a není důvod myslet si, že lidi budou chtít ztratit symboliku ze svých životů, protože na symbolice existuje civilizace. Jo, a branding, loga je pouze jako symbolika. Jo? Jasně, to je stejně, když jsi měl malování jako indiánský kluk, tak teď jenom máš ty správný Jordany a víš, ke kterému kmeni vlastně patříš, jaký jsi bojovník. Mm-hmm. A to myslím si, že víš, jak jsi říkal, jako že to je v nás, třeba ty vášně, tak myslím si, že i tohle je v nás, protože my jsme prostě sociální zvířata a potřebujeme symboly a kódy k tomu, aby jsme zjednodušeně pochopili, kdo je kdo, protože já z tebe, jenom se na tebe podívám a vím, kdo seš. Vím alespoň nějakou část tebe. Podívám se na to, jak seš ostříhaný, podívám se, jak seš svalnatej, podívám se na spoustu těchto věcí a už dokážu určit asi, který značky budeš mít rád, asi jaký životní styl bude žít a pochopím, jestli jsme ve stejném kmeni a můžu k tobě začít takhle přistupovat. A to potřebujeme. Jako to potřebujeme pro přežití, pro komunikaci, pro vůbec svoji existenci. Mm. Ale samozřejmě máš pravdu, že třeba teď je trend old fashion, starý prachy, které jsou prostě bez log, ale znova, já si myslím, že se to spíš jako rozdrobujou ty trendy, než by byl nějaký trend, který bude převládat. Takže budou lidi, kteří tohle odmítají, nechtějí se kódovat
a naopak půjdou do toho, že nebudou kódovatelný, ale bude to jedna skupina z dalších 150 skupin, který budou milovat kódování. A stále pokud jedu v Americe, v Turecku, ve Švédsku nebo v Japonsku, tak vidím většinu lidí, kteří opravdu touží, aby to, jak vypadají, to, co mají na sobě, bylo jasně definovatelný nebo definovaný. Mm. Takže o branding a o značky já se opravdu nebojím. Ne, to jako já jsem ani to ani dokonce si myslím, takové, dokonce občas říkám na přednáškách, že si myslím, že to, co hejbe dneska světem, není politika, ale jsou firmy. To už nějakou dobu, no. No. Co je ale zajímavý je, že si myslím, že ta rychlost, s jakou se věci mění, je úplně jiná. A, no tak to. A, nesrovnatelně. No. A že se může stát, podle mě, že se ještě, řekněme, že se provalí, že Coca-Cola je bullshit, což teda nechápu, že se to furt neprovalilo. Miluju Coca-Colu. Jo. Každý den si dám jednu jejich plechovku. Jo? Každý den jim pošlu peníze. Já to chápu, protože ten produkt je prostě dobře vykonstruovaný. Ta odměna, no, ten ale zvuk, to už mi říká, ten dopamin jde hele, už do toho mozku, jenom když kliknu tím otvíráčkem. Jo, tak to můžeme probrat později. Ale to, že se tohle provalí a řekněme, že lidi řeknou OK, to nedává absolutně smysl a mě tady někdo manipuluje a já se nenechám. Takže si udělám větší radost z toho, že to nevypiju. Že jo? Což přirozeně ten mozek jakoby za určitých okolností můžeš přimět k tomu, aby udělal. No a to znamená, že někdo velký ti tohle řekne, že jo, jak nedávno, nebo nevím, to už možná další dobu, jestli rok, Ronaldo vlastně odložil Coca-Cola a dal si tam tu vodu. Myslím, že s prodejma to nic neudělalo. Ale když to vysvětlíš člověku, skutečně co to znamená, a není to jenom nějaký gesto, že to někdo udělal, ale že prostě skutečně se to dá nahradit a má to takovýhle x benefitů, tak si myslím, že je možný, že fakt ta Coca-Cola skončí brzo, když se tohle provalí. Si fakt myslím, že to je poprvé v historii, kdy tohle bude možný brzo, aby se stalo. Víš, že se někdo, se něco stane, a řekněme, že se to chytne to nějaký virální směr a bum. A to. Souhlasil bych s tebou, že to riziko je v současné době větší. Jo, protože ta síla těch lidí, díky tomu, že jsou média, ty lidi jsou sami média, jako je hodně velká. A nemyslím si, že to stane. Ale myslím si, že to riziko je vyšší. Nestane se to takhle. Ono se to stane asi, nebo možná, nebo ať už takhle, jde o tu rychlost, jak rychle se to stane. Víš, že a ty jsi řekl celkem brzy. Ne, já myslím spíš tak, že si myslím, že čím víc se bude tahle ještě situace a ta moc přesouvat do toho publika, tak si myslím, je to otázka, no? Evil versus good. To riziko je větší, to je jako to 100% je, protože jsou prostě dneska už značky, které skončily, nebo kterým značně poškodilo pověst to, že dokázali lidi proti ním se postavit. To 100%. Ano, že to se vlastně vrací zpátky nějak, jak kdyby. Ale tohle mi třeba hlava nebere, jo? Že já vnímám to, že se to víc fragmentuje, protože ty nemůžeš sledovat, ty můžeš sledovat 4000, 5000 accountů, ale jenom pár, ale nemůžeš skonzumovat obsah od 4 až 5000 accountů. Takže AI ti naháže nějaký content vůči tomu, jak ty se chováš na té síti. Dá ti tu bublinu tvojí vlastně. No jasný, udělá ti tu bublinu, takže zase tam máš nějaký omezený množství contentu, takže jestli se jakoby nevytvoří extrémní množství jako takových menších bublin. Jsme se tady bavili teďka o tom, že vlastně kdysi bylo to, že v televizi dávali jeden film, všichni ho znali. Ano. Dneska to není tak, dneska se fakt pár lidí dívá na tohle, pár lidí dívá na tohle a to jsou ty malý kulturky, který pak se jakoby problém je, že ty kulturky o sebe neví. No a nakonec budeš mít jedna vůči jednomu. Bublina bude jeden člověk. Protože třeba AI ti bude schopná tak škálovat v obsah, že už nebude bublina, bude jedna. To je v prdeli, ale protože tam to zní jako ultimátní loneliness, jo? No to jenom se zmotní to, co jako je. Ano, bude to loneliness, ale ve chvíli, kdy ty budeš mít na míru AI, tak nepotřebuješ žádného jiného člověka. Ty nepotřebuješ nic asi, že? Ne, protože ona tě uspokojí zcela. Mm-hmm.
A dokonce, když budeš potřebovat trochu povzbudit něčím tvrdším, tak i ona může být i na tebe zlá v tvůj prospěch. Ona může opravdu udělat jako všechno pro to, aby se tobě dobře vedlo. A pokud ty jsi člověk, který vyrostl s tím, že potřebuješ obdiv, tak dostaneš obdiv. Pokud jsi člověk, který vyrostl s tím, že potřebuje něhu, tak budeš dostaneš něhu. Ale ultimátní, jako ultimátní 24/7 celý tvůj život. A kdo by tomuhle odolal? Nikdo. Zase bude existovat skupina poustevníků, kteří tomu budou odolávat a budou pálit adaptéry do Apple Vision Pro, ale to budou, to je jako v každé době je taková skupina rebelů, ale je vždycky jako málo a neovlivňují vlastně. Oni se vytonou. Prostě záleží, oni se nebudou rozmnožovat rychleji než ta druhá část. Ona je sežere prostě. Která bohužel se bude rozmnožovat bez sexu. Vystřílí z nich čarodějnice nebo něco. Jo. To je velmi zajímavý, no, tady tohle. Jak tohle... Ale jo, že mně přijde, že víš co, že se o tom říká, ne? Že o té civilizaci, že máš prostě pár lidí nebo pár uskupení fakt mocných lidí a pak máš ten zbytek, jo? Bilderberg Group a podobně. No. Ilumináti. No, jako můžeš to nazvat i takhle, ale ilumináti zrovna mají docela blbej marketing, si myslím. Že jsou braní jako takový jako silly věc. Ale já tomu, ne, že bych tomu věřil, ale je to něco, co jako můžeš pozorovat. Takže si vím, že ty technologie vyvíjí tihle lidi, by se v uvozovkách dalo říct, a jim to umožní, je to vlastně excelentní nástroj kontroly, že? Tak jako když si to byly tanky, a nevím co, peníze, nevím jak se, drogy, peníze, víš, tady ta jakoby velká technika a tak. Hej, myslím, že velká kontrola, kdyby si mluvil o kontrole, začala vlastně se zemědělstvím. Že tam se ty autoři shodujou, že se vlastně jako hodně změnilo. Protože jakmile člověk přestal být sběrač a lovec, kdy byl vlastně relativně svobodný, mohl se pohybovat a tak dále, měnit skupiny, tak to zemědělství, to se jako připoutal k jednomu místu, začalo vlastně celou tu revoluci, celý ten, ta civilizace, jak ji známe dneska, začala vlastně zemědělstvím. Protože jsi připoutaný, najednou máš rodinu, najednou máš povinnosti, najednou máš vládce, najednou odvládíš daně, najednou musíš produkovat víc a jsi už jakoby v tom, jak se říká, krysím kolečku. Ekonomický pro tvoje tělo. No, je to extrémně dobrý, protože klesne riziko zranění, klesne riziko úmrtí, klesne riziko úmrtí tvých dětí. Jasně, ty vyměníš komfort. Víc věnovat energie sexu, že jo, neomezeně skoro, protože nemusíš plýtvat energii lidí. Hele, je to tak. A dovna dneska ráno, když jsem jel, tak jsem četl nějaký jako quotes, kde někdo říkal, a nevím, kdo to byl, jestli Keanu Reeves, nebo já nevím kdo. A říkal, hele, dejte chlapovi pravidelný sex, pravidelný jídlo a pohodlí a ztratí veškeré ambice. Ano. Dalo by se říct asi. Já bych tam našel určitý metody, jak to není úplně pravda, ale... Ale zase jo, třeba jenom to... pro nějakou vybranou skupinu to není pravda. A my, aspoň jestli jsem rozuměl tomu rozhovoru, tak mluvíme o mase. A stejně jako už dneska nikdo nepije Coca-Colu, protože je to jed, jedovatá voda. No. Tak ale masa jí pije. Masa. A ty značky nezajímají ty rebelové, ty jednotlivci, ty mnichové poutníci. Ty zajímají ta masa. A ty jí to prodáš. Protože ta chce svůj dopaminový bombónek, protože ten život je pro ně dost těžký a dost složitý. S tím zemědělstvím to je super myšlenka, protože když se podíváš na zoo a tam toho tygra, jasně, že. Nebo nejenom zoo, ale asi to není úplně dobrý přirovnání. Ale ten tygr je vlastně v pohodě, že jo? Jako takhle, pokud se tam narodí, tak on vůbec neřeší. Ale pokud krmíš nějaký zvířata... Tak krmením si zotročí zvíře. Úplně. No. Úplně prostě, no. Ono ztratí tu schopnost lovit a připoutá se k tobě. No. Protože najednou ty mu řešíš jeho nejzákladnější problém a jeho skilly, který předtím měl, tak úplně potlačí. Protože to je vlastně výhodnější. Je schopen být i cvičený pes. No, dělat cokoliv. Hmm. No, za jídlo. Jo. Zajímavý. No. A co si myslíš o tom, že vlastně pár lidí ve světě, který vlastně ovládá ten zbytek a ten zbytek, on si to sice neuvědomuje, ale vlastně mu to ani nevadí. A že vlastně umělá inteligence taky bude jakoby v rukou, řekněme, pár providerů té umělé inteligence a pak se spekuluje o tom, že tady těhle lidi jakoby
ztratí kontrolu. Někdo říká, že už se to jakoby děje, protože ani jako tvůrci GPT a podobně, oni ti úplně přesně prý, nevím, jestli je to pravda. Taky jsem to četl, no. Nedokážu říct, co to dělá. Co to vlastně dělá, že jo? Jo, že někdy si řeknou, tak ono taky, ten dataset je tak obrovský, že jasný, že to nedokážeš predikovat, co ona odpoví, nebo v úvozovkách odpoví, nebo vygeneruje vlastně za odpověď, ale že fakt je to určitý black box, no, to jakože to, jak se to vlastně chová. I pro ty creatory, což je velmi zvláštní. Ale nevím, co k tomu. Jaký je mezi náma věkový rozdíl? Mně je 640, 12 let. No. Viděl jsi film Já, robot s Willem Smithem? Jo, jasně. Tak počkej, tak proč to říkám? Kvůli té odpovědi. Tam byl ten profesor, který říkal, proč se stroje chovají nevysvětlitelně? Protože to byla vlastně umělá inteligence, ty stroje. On říkal, proč si roboti stoupají k sobě, když je vyřadíme v kontejnerech? Proč vlastně se jako dějou ty ghost in machines? Aha. To znamená ty věci, které nejsou naprogramované, ale tím, že ta věc je složitá, tak se začne vazbit nějakým způsobem sama vlastně. Jo. A já si myslím, že AI bude tenhle případ té věci, kdy ta komplexita bude tak velká, že z komplexity vzniká život. A to je těžko říct. No, to je můj názor na to, to není pravda. To je jenom můj pohled, to je moje víra. Jakoby. A říkám si, že rozhodně není možný AI v dlouhodobém hledisku, a nemluvím o rokách, mluvím o stovkách let, jako kontrolovat. To možný není. A jestli věřím, že jsou lidi, kteří... To by nebylo AI, že... Jestli věřím, že jsou lidi, kteří jako několik lidí, kteří vládne lidstvu, popravdě tomu nevěřím. Myslím si, že jsou lidi, kteří vládnou mnoha věcem, ale nemyslím si, že to je koordinovaná činnost. Ne, ne. Nemyslím si, že by jako to byl skupina. Je to přirozená, tak věc, jak dominujou. Která se prostě děje v tom lidském druhu. A věřím, že to jsou třeba zrovna ty značky. Že ty k tomu patří. No to jsou lidi, že jo? Ale jsou to na konci lidi, ale lidi ty, kteří... ovládají ty značky ovládají ty lidi, kteří jsou v Apple ovládá tvoje chování. No jasně. To, jak designuje svoje produkty, tak nějakým způsobem ovládá tvoje chování. Přesně, pyramida, Tim Cook na vrchu, řekněme, že ještě Jobs tam má nějakých x procent, protože furt pozůstatek a tak. Nebo naprogramoval si Tima Cooka částečně, teď Tim Cook do toho část ze sebe... Myslíš, že Tim Cook je robot? No chová se tak každopádně. Není, ne, ani se musí chovat takhle. Ale část těch lidí, co milují Apple, tvrdí, že je Tim Cook robot. Ale hovno, není robot vůbec. Se tak chová, jako se podívej na ostatní. Ale je hodně prkenej, viď? Je, je to zajímavý, jakože třeba Zuckerberg teď už nepůsobí tak, tak jako strašně jako robot. Působil, no. Ale to tak máš, jako lidi si vem, kdyby jsi asi podíval na jeho život, tak odezřeš to, proč takhle vystupuje, takhle se chová. Tak to by si 100% našel v dětství. No nejenom v dětství, no ale tak to myslím, že hlavně v dětství. Možná část. Ne, jo, hlavně. Myslím, že hlavně. Myslím 90:10. Veškerý vědění lidstva v otázce toho, kdo seš, došlo toho, že většina věcí se utváří v rámci dětství. Tak logicky. Takže to, že Marke, to, že Marke psychopat, se vytvořilo někdy mezi minus devátým a plus osmým rokem. Minus devátým měsícem plus jo, osmým rokem. Až tak je to vypočtený, jo? Přesně. No ne, ani vypočítaný, ale to, jako, jo, jako to, tohle mám pocit, že máme vyřešeno jako lidstvo. Nemyslím si, že to je názor, myslím si, že to jsou fakta. Jako extrémně zajímavá je ta myšlenka toho AI a to jako posthumanistického světa, víš, že fakt vytváří tady ty chytrý lidi řekněme nějakou fázi další toho lidského druhu. A nevím, no, je to něco, co vlastně těžko nad tím vůbec jakoby polemizovat. Je to hrozně jakoby, ale zajímavý, takový lákavý téma, jo? Že jsem třeba nedávno uvažoval nad tím, jestli je vlastně problém ten attention disorder, jakože TikTok-like vnímání světa, že se dneska... Nedávno jsem to někdy zase četl, jak, nebo mě vlastně to tady říkal Creep, myslím, že člověk, že se bavil s někým, moje 20, 23 moje, se bavil s nějakým kámošem a ten
nebyl schopen udržet pozornost, to když on mluvil, a to on mluví teda hodně poutavým způsobem, a on furt intonuje, mění hlas, mění polohy, mění snad i nějaký persony a všechno, aby udržel tvoji pozornost. A jak si říkám, je to bug nebo je to feature? Je to ten next generation, protože ona u ničeho nevydrží. No jo, ale pak jakoby u něčeho vydrží, nebo prostě jako ji motivuje a nutí to, a i nás jako značku to nutí nějaké evoluci obsahu, aby byl zajímavější, aby byl jednodušší, aby byl víc condensed, maximalizovat prostě informaci na co nejmenší část něčeho, aby to pochopil. A já to i jako těch informací, co já jsem schopen aktuálně využít, je ty vole tak jako stokrát větší než třeba před 10 rokama, protože než začnu četl z článek, ne? Ty vole, jakože než tam najdeš něco zajímavého, tak trvá strašně dlouho. A dneska dostaneš pak perfektně předanou informaci ve 3 řádcích. Říkám, wow, takže ten člověk normálně je nějaký, nevím, jako next level. Takže navál, jo. Jenom si číst almanach prostě. To jsou jenom no prostě věty. No to jako by toho teďka jsem si rozečet znova. Mně to přijde outdated. Mně to přijde normálně slabý. Starý. Mně to přijde nedobrý. Mně to přijde vyloženě nedobrý. Ten obsah tak to seš asi první dobrý člověk, co je ochoten říct do mikrofonu podcastu, že Navaluch almanach je slabý. Almanach Naval Ravikant je slabý. Outdated. A kdybys teďka udělal rozhovor s Navalem, tak si myslím, že ti to částečně potvrdí. Jo. Protože on to aj říkal někde, že ty vole, já to říkal tomu svýmu Guptovi, nebo jak se jmenuje ten týpek, co ho vlastně jako koučuje částečně a je strašně jako chytrej v úzovkách. Já mám problém s tím, že moje myšlenky pořád jako v hlavě převádím na tweety. A že má potřebu vypadat chytře. No. Že to je jeho identita, on si vyloženě stěžoval. To si myslím, že je strašně insight do jeho smýšlení. A teď, když si poslechneš ten almanach, tak si řekneš, ty vole, to je samej virtue signaling, jakože Navalův, on se tam prostě jakoby ukazuje, že je hrozně chytrej. Hele, tak to bych ještě propojil s jednou věcí navíc, protože mluvil si o té generaci, jestli je to jí bug nebo feature. Mluvil si o Navalovi, který se přemýšlí v tweetech. A já se třeba zabývám docela rád tím, že jakmile začneš se fotit, jakmile začneš svůj život instagramizovat, tak se staneš režisérem svýho života. To znamená, ty se odsaď ze své hlavy, zvnitřku, dostaneš ven a začneš sledovat sám sebe. Začneš být režisérem sám sebe, aby si vlastně vychytal ty okamžiky v životě, ty situace, který můžeš natočit nebo nafotit. A to tě totálně přivede k chudýmu prožívání, k disorders a tak dále a tak dále, protože my máme žít uvnitř sami sebe a ne se vlastně jako pozorovat jako objekty. Ty úplně rozštěpíš sám sebe na Michala a na Michala, který pozoruje Michala. A to není dobrý. Hej, dneska jsem to říkal na pohovoru, ne? Hledám člověka, který mě pomůže se sociálníma sítěma, s podcastem a tak. Protože někomu, abych já to nemusel už prostě řešit. A teď jí říkám, ne, to je slečně. Já bych ještě potřeboval taky, aby jsi mi pomohla jako i s mýma sítěma, jakože s Michalem na sítích. Říkal, teď jsem si upřistih a říkám si do prdele, teď to jsem já, nebo... Kdo to je? Kdo to je vlastně, no a teď jsem se u toho sám přistih a vysvětluji, jako no víš co, vytváříš tu personu na těch sociálních no sítích. Michal, to nejsem já, to je někdo jiný. Ale ne, já fakt to mluvím jako k něčemu, co nejsem já, a teď říkám... No vnímáš se jako objekt, jako produkt. Část no, své identity musíš, vnímáš jako objekt, nebo produkt. Víš, no nemusíš, či... chceš. Počkej, nemusíš. Já nevím, chci. No chceš? No, já bych to jakoby asi raději nedělal vůbec. Počkej, a ty musíš podnikat? Nemusím. No takže chceš. No. Já si myslím, že to není úplně v mých rukách prostě. Tak já to bych asi... řekl, že možná spíš nechci, jenom pak vždycky mě nějaká externí síla... Ne, tak tomu bych nevěřil. To bych rozebral, že... Já hodně se snažím lidi ve svojí firmě s nima mluvit, aby neříkali, že se to chceš to, nebo to nechceš. Protože stejně ten energie, ten oheň chceš na konci ty. A nikdo tě nedotlačí k ničemu, když nechceš.
Já bych neřekl, že to je někdo. Bych řekl, že to je něco, co nemám pod svou kontrolou. To jo, ale furt se rozhoduješ každý den, že to budeš dělat. A je to v pohodě, já jako vyšak, já s tím nemám problém. To je, mám někdy i stavy, že to jako nechci dělat a že si... A ty nemusíš dělat sociální sítě. Ale nemyslím v sítě teďka. Myslím můžeš, třeba práci, ale nechci... chceš, ne? No právě, že já nechci, ale, ale stejně jdu a udělám to. Tak kdo tě, já kdo tě řídí? To já nevím. Který Michal? To není žádný Michal, právě. To já nevím, co to je, ale často ti nepřijde ti to tak. Jakoby chtěl, tak jestli to je to ego nebo něco. No nebo to je třeba právě to dětství. To, je to možný, jo. Nechceš ale... třeba zklamat? No. Abstraktně. To je právě to, že jakože já jsem úplně OK s tím zklamat, ale vlastně pak zase přijde nějaká hybná síla, která mě donutí, no tak já jdu a stejně začnu dělat něco. Ale jakože vědomě, moje vědomí mi říká, že to je blbost. Jo, to tomu věřím, tomu rozumění, ale stejně ale to uděláš. Dement to jo, udělám. Jo, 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 třeba zlozvyky. Taky, jo. No, no ale tam jako to vidíš jako nejlíp vidíš ten fakt, že něco nechceš dělat, rozhodneš se proto a stejně do toho neustále padáš. To znamená, že něco v tobě to furt chce a chce ten třeba... benefit, který z toho dostáváš. Ano, ale i třeba v dobrý věc. Mně to přijde, jak kdyby lidský organismus, to byl aspoň ten můj typ, ale to si nemyslím, že je odlišný od ostatních, je vědomě schopen řešit jako tak malou část a jenom vlastně jakoby nastavit jo, nějaký jo, railsy. To, jo, to určitě. Ale pak stejně jakoby ten gravitační pool je to, že ty stejně v nějakých těch kolejích, které teda můžeš jakoby lehce si upravit, tak stejně v nich prostě se pustíš dolů a jedeš. No a kde se ty koleje vzaly? No ty koleje, řekněme, ano, šly z dětství, ale mezi tím jsi udělal nějaký výhybky, když jsi fakt snažil, že jo, řekněme, já nevím, prostřednictvím terapie nebo whatever, nějaký tady těch technik. No ale stejně si uděláš nějaký koleje a prostě po těch se stejně jakoby vezeš pak, víš, že takovýhle mám jakoby pocit. Jo, my nemůžeme kontrolovat všechno, to je jasné. Já myslím, že můžu kontrolovat strašně malou část, až je to úplně sere tady tohle. Chtěl bys kontrolovat víc? No, tak jakoby, nevím, možná z nějakého egoistického důvodu, jenom je to, nevím, jak tyhle to máš třeba, jak ty to máš třeba tohle. Zpátky ta otázka, jak to máš, a já to mám tak, že se snažím uvědomovat každý okamžik, že dělám to, co chci, že mě nikdo k ničemu nenutí. Ani okolnosti. Já bych ti řekl, jo, to mě donutilo okolnosti. Ne, já jsem se rozhodl, že nechci nést efekt toho, že třeba řeknu ne. Víš, začnu dělat nějakou třeba práci, kterou dělat nechci, která mě jako nevyhovuje, netěší mě. Ale já se prostě víc bojím toho, že když to neudělám, tak bude průšvih, takže tomu řeknu jo. Ale dělám to já. A mě osobně tohle, že říkám si, já to dovoluju, já to chci, tak mě to pomáhá uvědomovat si, že nejsem ve vleku událostí, nejsem oběť něčeho, nejsem prostě to. Já se proto rozhoduju. Jo, takže jsi víc aware toho, že fakt jsem přemýšlím nad tím, nevím, dokážeš se, když se rozhoduješ, tak si nacítit všechny ty pohledy a fakt rozhodnutí vytvořit co nejvědoměji. No ale i ve těch slovech, se snažím neříkat, jako, protože i ty slova znamenají, jak přemýšlíš, nesmím se někdy říkat, jo, to se stalo, nebo tak ne, jako já jsem chtěl. Chtěl jsem. Ale třeba nevědomě. Takhle jakoby stotožňuješ, jo? Je to nějaká moje věc, která mě vyhovuje, pomáhá vědět, že jsem původcem svých myšlenek, jsem původcem svého chování a rozhodl jsem se proto. I když někdy nevědomě. To bohužel. Mě třeba tohle asi možná je to i nějaký mechanismus, jak se vyrovnávat víc se selháním, víš, že nepřebíráš takhle. Akceptuješ odpovědnost, ale zároveň sebe nevnímáš jako, nevím, jako něco důležitýho, víš. To mám i tak v té firmě, prostě firma není to, že to realizuje nějaký moje touhy, firma je tady proto, že vnímá nějaký problém, který má prostě ten lidský druh a chce ho řešit, jak v danou chvíli je nejlíp schopná vůči, nevím, penězům, vůči tady tomu. No, ale pak vždycky jako jsi schopen díky tady tomuhle smýšlení hledat velmi jako zajímavý řešení různých situací, který prostě vůbec nejseš ty ten důležitý element toho, ale jsi jenom něco, co kdyby někdo to tvořil skrze tebe, víš? Že jako říká si ten
OK, je tady nějaký problém a já bych měl být ten, co ho vyřeší a teďka ne, že bych já vědomně byl ten, co to dělá, zase, jak kdyby jsi nemohl pomoct. Prostě necháš si jakoby používat, nevím, což je divný, jo, ale tak mně to jakoby občas přijde, že z těch chceš řešit nějaký problém, ale možná je to úplná omáčka sraček a jenom prostě chceš být slavnej, ty vole. Chceš prostě mít tu moc, vole, a říct, jakože já jsem ten, co tady prodává, má hodně peněz. Slavný, vole, bohatý, mocný, oblíbený, milovaný, akceptovaný. No. Protože říká se, no, píše se... Sfetovaný. Píše se sfet, no jasně, tak to je jako úspěchem, že jo. No, ale říká se v těch knížkách, že vlastně ta primární motivace je být akceptovaný. No, a to můžeš skrz moc. Fellow humans, když ti dají validaci, ty vole, největší fet. A když jsi prostě bohatý a úspěšný, tak jsi akceptovaný. Dokonce se to dá koupit, ta akceptace, že jo. Jo, to se třeba v Americe často děje, no. A tam pak vznikají ty insecurities, ty lidi, jak se s tím nedokážou srovnat, že vlastně... Nějakou chvilku to funguje, no. A pak zjistíš, že už to nefunguje, no. Neudělá ti to tu radost, no. To je, když si koupíš díky chlastu nebo díky MDMA, si koupíš hezký večer den před, že jo. Ale vždycky zaplatíš. No jasný, tak protože ten hype je takovej, že pak se s tím srovnává to tělo další týden, že? Ty dluhy tam jsou, no. Jak jsme tady mluvili o té empatii, víš, vůči tomu člověku, že já čím víc mám, nebo jsem srovnaný sám se sebou, tím víc mám rád lidi okolo sebe, prostě úplně. Teď ti nevadí, že jsou jiný a různý, že jo? No jasný, ale jako jině, až je to takový, že fakt jsem, že to až má jako negativní vliv na to podnikání, protože já skoro s každým, s kým dělám pohovor, tak ho chci. Mě přijde, že je skvělej. Vlastně. Pak si jenom rychle musím zpátky na zem. Michale, ty vole, teď to táhl ten pohovor celý. Tak to není asi ono. To asi nemá úplně energii. To asi nebylo ono. Jo, to jako ji přijmeš a první měsíc bude dělat, že něco dělá, pak ani to nebude dělat už. Jak máš dneska velký tým? Plus minus autobus. No jako to hlavní, tak 100 lidí. Jo. A tak já jsem s 20 lidma, možná s 30 v pravidelném kontaktu a vedu třeba, jako fakt, kdybych mohl říct, že nějak vedu nebo inspiruju, snažím se o to, tak je tak 8-10. No. Mě by zajímalo, jak musí se cítit lidi, když tam prostě přijdeš a jsou to ty lidi, co tě jako neznají. Ze 100 lidí už je, že nemají s tebou ten přímý kontakt a přijdeš tam a oni říkají, to je ten Michal. To není jasný. To je tam, jdu já, prostě v černých kalhotech, ale oni vidí tu svou verzi, že toho Michala, a to je nějaký dataset, který prostě mají zprostředkovaný. Že? Proto je dobrý dělat ty sítě, že aspoň toho Michala vytvoří co nejblíž tomu, co ty bys chtěl, nebo jako snažíš se třeba mluvit pravdu. Že? He, to je krásný, mě teď říkal, jsme teď bavili se společníkami, my jsme 4 chlapy, máme dohromady tu naší firmu. A někdo říkal, no ale on mi jako říkal tohle, ten člověk, já říkám, počkej, ale to by nikdo už neříká pravdu, to nechápeš. Protože prostě ta hierarchie, ta velikost znamená, že ty lidi ti říkají jenom svoji verzi té věci a chtějí tě někam jako dostat, oni sami mají svůj zájem. Non-stop manipulace, non-stop manipulace, no. 100% já pochopitelně, že jo. Takže jsme se jako smáli tomu. Jo, co bumerang? Je to bumerang. Bumerang je to. Bumerang. Bumerang. To jméno jsme nevymysleli, to jméno jsme zdědili od Holanďanů a naplnili jsme ho něčím. Hele, Baví tě to ještě? Když si potřebuješ takhle procházet dlouho. Hele, dost lidí se mě na to ptá, že to vnímá jako útěk. Jo. Já to vnímám jenom jako schopnost jako zpestřit si život. Protože já fakt stojím na dvou pilířích 25 let. Dejme tomu. To je ten práce a moje manželství. Aha. Fakt jako dvě solidní věci, které, ale jedu už jako od 18-20 let. Jo, jsou fakt dlouhý. A já, protože jsem v nějaký příležitosti středního věku, tak jakoby hledám nový barvy. Hledám, jako já vlastně chci jako nový prožitky. A ty v té práci myslím si, že už nedostanu. Myslím si, že jsem se dostal v rámci té svojí práce jako někam na top. Ale třeba, co se chci udělat já, je, že chci zpátky se vzdělávat. Znova půjdu do školy zpátky. Protože prostě potřebuji se potkávat s novejma lidma, světovejma lidma, kteří to dělají jinde, jinak a na jiných trzích. No dobrý, tak si s něma zajdi na pivo, ne? Hele, myslím si, že chci něco, co je formalizovanýho. Fakt? Takže chceš jít na Harvard, nebo co? Jako? To se uvidí. Zkoumám možnosti.
A nebo to ten rok, bude to příští rok. Myslím, že budeš dost zklamaný. OK. Tak ale i to bude zkušenost. A já myslím, Oj, to je škoda, ne? Hele, já... Máš nějaký ty egoistický problém, ne? Že nemáš nějaký titul nebo jak taková sračka. No tak to rozhodně. Fakt? No to no, prečím každý večer. A musím jednoduchý. To, to zajídat Hagenem. Jo? Ne. Kolik těch Hagenů spořádám? No. Hele, tak když jsem chtěl připlatit 10 kol, jsem bral denně jeden. To je půl litr. A ten velký? Ten půl litr, no. Denně jeden. A za měsíc a půl jsem měl 10 kol nahoře. A bylo to nejlepší, co jsem v životě zažil. Byl to fakt požitek, tak každý večer jsem si prostě sedl, otevřel jsem ten kelímek a normálně jsem si prostě rovnou bagroval. Takhle já to jedu, mám systém, já to jedu po stranách, kde to roztává a nechávám vevnitř ten homoly a pak tu homoly na konci. Jo, to je super, protože ono jak to je teplo z té ruky, ohřívá to okolí, čím je to teplejší, tím chuťově je to výraznější. Ale bohužel jsem jako přešel před nějakou dobou na Angelato, na Crème de la Crème, nebo ještě jednu. A už ten Hagen bohužel už není top jednička. Aha, no. Aha. Dlouho to je byl. Ještě, jo? Ty bláho, ale oparník. Wow. A to je, jako, že to někde dělají? V Praze. Řemeslný zmrzenár. Aha, to jo, co možná podívám. Angelato. Nebo Crème de la Crème. V Brně ještě jednu. A řeknu ti třeba jednu příchuť, která potěší tvoje vnitřní dítě. Jo? Krupicová kaše. Fakt? Top. Ty vole. Pozdravuju ještě jednu. Aha. Ještě jednu, jo. Ještě jedna se jmenuje. Oni ta firma. Oni mají takový haluzový příchutě různý, že? Aha. Aha. Vanilkový rohlíčky, krupicová kaše. Hele, bumerang. Ještě vírš. Bumerang hnedka, ale ještě tady k tomu, k té škole, jo? Aha. Tak existují dneska relativně velmi jednoduché možnosti, jak se dostat přímo k těm No jasně. Hele, já možná chci třeba i ty jako kolegy, ty studenty, jako ten kolektiv, tu komunitu. Tam nejsou jenom ty učitelé, kteří ti dávají to know-how, trochu, no. Ale dávají ti tam jako nějaká komunita lidí, kteří jsou jako třeba tam třeba mají tu touhu stejnou jako ty. I na tom hajku ty hajkři byli zajímaví, protože jsme šli jako stejnou cestu. Proč to s nima rovnou nedělat, víš? Prostě má rovnou něco netvořit. Co je prostě já mám útra. Dobrou odpověď na to v tuhle chvíli. Tak první konzultaci si dám s tebou, abys mi řekl, jak to mám udělat. Ne, jako jo, ale já teďka to sám řeším, že prostě znám málo lidí, jako jsem já, a postupně se s něma snažím propojit z jiných zemí, než z Česka, bohužel tady už. A Slovenska? No to ne. No, jako i prostě z Anglie. Rozumím. A to je dobrý. Že? To je strašně dobrý. Ale nedokážu si představit, že mi někdo říkal nějaký poučky. Ale jakoby to být s někým, kdo je podobně high play, podobně prostě na nějakým levelu, co řeší podobné věci a moci s ním povídat, to je tak neuvěřitelně stimulující věc, že to tě napadá tolik strašně zajímavých věcí, strašně rychle. Pak jenom hnedka chceš jít za tím týmem a musíme udělat, ne? A dát jim to. Ale prostě chceš to vytvořit rovnou, nechceš jakoby se, jakoby podle mě nejlíp se člověk učí, když tvoří. Aha. To je prostě a má... Learning by doing. No jasně. A hlavně jakoby respektuju věci, historicky podobně a i poučky, ale nejlepší jsou ty kombinace, které ty můžeš vymyslet a jsou prostě nějakým způsobem jiný a zajímavý. A to nikdy tou teorií, ne, to pak prostě musíš jít a tvořit. Tvořit a pak teprve něco může vytvořit. Hele, teorie ti dává ale kontext. To je jako, jestli cítíš, že máš nedostatek teorie, tak to může být pro tebe ta správná volba. To si můžu přečíst jednu knížku, nebo dvě, a budu to mít. Já chci do kolektivu, který se učí. A stejně s ním budeš asi tvořit. Jo, budeš tvořit nějak. Ty práce, no, ty věci a tak dále. No, ale no. Líbí se, jako já teorii jako nezatracuju. Ne, to myslím určitě. Si, že má tu roli. Nemyslím, že existuje jenom jeden způsob, to je learning by doing. Jo, na druhou stranu, tu teorii ty už dneska jako třeba v tom svém industry a tak, ty jako všude okolo sebe vidíš a vlastně ji máš k dispozici, ale je to jenom o tom ji jaký konzumovat a analyzovat, co se v ní děje a pak si z ní. A tohle si myslím, že má, jako kdo ti tohle nabídne, jo? To jsou podle mě nějaký malý kurzy no jasně. Od nějakých úplně elit tvůrců,
který jsou za 100K dolarů plus, jo. A nebo jsou zadarmo. Prý jsou, že se setkávají jasně, lidi, kteří jsou úplně jasně, top jasně. A shareují svoje zkušenosti a tam... Já si budu muset za těch 100K plus, protože ty lidi neznám, ale... No, tak pak ale... se scházet a to, no, jakože, protože o tom mluvil ten, jestli znáš My First Million, ten podcast, tak oni mají ten Sean, ten druhej, no jedno, tak on zná Mr. Beasta a zná tady ty Mr. Beast, víš, největší youtuber na světě. No, nevíš, jo? Nevím. No, tak... Hele, nevím. Zajímavý. Tak jako, samozřejmě se může stát, jo? No tak Mr. Beast Jimmy něco je nejlepší youtuber na světě a on jako vytvoří ty různý videa. Mm-hmm. Jako určitě budeš znát, třeba on udělal ten Squid Game, udělal mm-hmm. tu YouTubeovou verzi mm-hmm. například. Mm-hmm. Chvíli potom, co Squid Game na Netflixu měl obrovskou popularitu. Jasně, jasně. No a ten Sean zná Jimmyho a zná prostě x dalších podobných lidí, jakoby creatorů, a oni jednou nebo dvakrát za rok, nebo já nevím jak častokrát, se setkají někde mm-hmm. na jeden, dva dny, mm-hmm. mají program a mm-hmm. každý prostě si představí a nachystá si něco a shareují mezi sebou prostě ty největší insighty. Takže třeba Jimmy tam řekl něco, jak jakoby tvoří videa, největší youtuber na světě, prostě pravděpodobně aktuálně nejznámější člověk skoro na planetě, by se dalo říct, protože on fakt jako, on má větší output, nebo větší views, jak pár televizí dohromady. Mm, mm. Což je insane. Tak on ti tam jakoby otevře svoje YouTube kanály mm-hmm. a ukáže ti tam, jako, jak tvoří videa a data. Říkal, jako to ti v žádný škole nikdy nedají prostě. To ti nedají. Ale samozřejmě musí se dostat tady k těm lidem. No to je jedno, Boomerang, 23 let to teda děláš a baví tě to ještě furt dělat pro ty český spořitelny nebo podobné korporátní věci? Ty jsi dělal to Chili? Hmm? To je já třeba osobně jako, ne. No jasně, ale to je třeba jako, to jsem nevěděl, že dělala vůbec agentura. Drzej brand, no. No, to bylo fakt skvělý. Jako svýho času to byl nejlepší věc, myslím. Taky si myslím. Co se tvořilo. Taky si myslím. Myslím si, že obsahově, že content marketing, to byl vrchol v rámci té drzosti a v rámci kreativity celého toho projektu. Dneska už jsou jako lepší věci z hlediska výsledků nebo efektivity, ale ne z hlediska té zábavy. To už ne. Na druhou stranu Oscar se tehdy snažil prostě diferenciovat od ostatních značek a tohle byl způsob, jak to udělat. A dokonce dneska už to asi můžu prozradit, tak jednu dobu se uvažovalo, že Chili bude jako sub-brand Oscaru pro mladý. Mm-hmm. I jako s kartou, s tarifem, jako se vším, jako, že to opravdu bude jako sub-brand. Mm. A to se nepovedlo. Nakonec to skončilo, jako skončí vždycky všechny projekty. No jasně, protože to furt děláš pro někoho, že? Mm. Pro nějakého šaška prostě. Co tam pracuje s nějakým budgetem. Ale jo, ale já tomu říkám, že ztrácí historická paměť v těch firmách, protože představ si, to začneš dělat s někým, kdo je vizionář, což byl Martin Jaroš tehdy. A ty lidi začnou odcházet, začnou nahrazovat jiný lidi. A pak jednoho dne za 5-10 let tam někdo sedí na poradě a nikdo z nich neví, proč se dělá Chili. Protože už to prostě není v jejich paměti. A pak je to jedna položka v Excelu, kterou když škrtneš, tak se dostaneš na lepší revenue na konci roku a někdo to prostě udělá. I když ta práce je dobrá, i když nosí výsledky. To je smrt, no. To je smrt. A to je prostě, když neděláš vlastní věc. No a tu mikinu budeš dělat kdy teda? Tu mikinu budu dělat tenhle rok? Jo. No. Řekl bych teda hoodie, ale není to úplně. Hoodie dokonce. No ale, protože ta věc, co se nosí na trailech, tak... Kapuci jako? Kvůli slunci. Jako no. Vlastně jako ta věc... To chodí tak Eminem, jo? Protože to slunce fakt jako pálí jako svině. Z té Kalifornie nebe, jaký, v Kalifornii světlo, jaký prostě jako v Evropě není. Ta bělost a ta modrost a to světlo toho je úplně jako jiný. Takže tam se fakt hodně snažíš kryt celou pokožku. Takže ta hoodie vlastně jde o to, aby byla hodně prodyšná, nesmrdělá a kryla ti co nejvíc kůže. Protože seš neustále bičovaný sluníčkem a víš, co se fakt nechceš hlavně? Mazat. Protože jak seš od prachu, tak jak se mažeš, tak ti vytvoří brusná pasta na kůži a prostě sedřetě to, jo. Takže ty vlastně jako nemůžeš... To jsou dobrý insighty. To jsou takové jako věci, proto ten můj produkt bude pro níž skupinu lidí, ale furt v rámci celého světa těch hikerů jako je hodně. Ale bude to níž. Já mám takový ten jako před sebou v hlavě, když zavřu oči, tak vidím to prodejní stránku Remarkable, že máš ten one single product, který je prostě engineered úplně do posledního švu. Je to jedna věc v jedné variantě, ale každá ta centimetr vodní je šipka a říká ti jako
proč ta věc je takhle. Tak takhle udělaná. Začíná ty značky, že jo? Mm. Apple měl taky, co měl, Macintosh, Apple One. S dřevěnou mrtku, že jo? No. Takže to mám určitě touhu, tenhle rok. To zní super, no. A bude to prostě one single product záležitost na hikery na celém světě. Takže takhle, až půjdu CDT, až mi bude 50 a půjdu druhou trasu přes Ameriku, ty trasy jsou 3. No. A když je ujdeš všechny 3, tak máš takzvanou triple crown. Takže tvoje ego jásá, můžeš jít spagodně zmrzliny. Takže za 4, za 5 let bych chtěl jít tu prostřední CDT, Continental Divine Trail, tak tam doufám, že už potkám někoho ve svém hoodie. Mm-hmm. To bych chtěl. Tak minimálně sebe. No, tak já myslím někoho jiného, než sebe a svoji ženu. Mm-hmm. Někoho dopadne naproti mě a já mu řeknu, to je pěkná hoodie, hodka tím máte. A budu úplně povyrostu o centimetr, zhubnu o kilo. Co ten podcast ještě středověk? To máš jednou za 14? Ne, jednou za měsíc. Za 2 měsíce. Jednou za měsíc. Jednou za měsíc. Jednou za měsíc, to je pravidelně. Máte jednou za 2 měsíce, ale... Ne, jednou za měsíc. Ne, jako myslím, jo, že to máte v popisu. To je starý, my jsme to taky měli. To pak nikdo už neupraví. Na to není čas. To... Hele, jednou za měsíc. Jak to, jak tě to baví? Hele, tak to je jako hodně velká zábava v mém životě. Na to jo? Se jako vždycky hodně těším. A odcházím odtaď a 2 dny z toho žiju. Ale tam probíráte prostě random věci úplně. No absolutně. Jo, jako nevyměníme jako jedinou SMS-ku, o čem to bude. My prostě přijdeme, zapneme počítač, všem krájet klobásy, nalévat džiny a prostě povídáme, co nám na jazyk přijde. A děláme to 3, 3,5 hodiny, 4 hodiny. A jste všichni spolu v jedné místnosti? Jo, jsme všichni spolu v jedné místnosti. Takhle jako ale teď video zaznám jsem nenašel. Nikdy neděláme. Středověk nikdy nebude video. Proč? Škoda. Sílek tam nalýváte si. Já si myslím, že video podcasty nemají smysl. Ale mají. Nemají. Mají. Ne. Mají. Jediný, co má smysl z podcastu, jsou reelsy a shorty. Ne. Dává to smysl. Víš proč? Protože ty se na to nedíváš na celý, ale podíváš se na kousek a nacítíš si z toho vizuálu, z těch dvou... A na to ti stačí short. No to jo, no. To stačí. No, ale ne ten celý záznam. No dobrý, ale tak jako chceš si pustit ten záznam celý. Ne, stáhneš to dolů na lištu a děláš u toho něco jiného. No to jo, ale na začátek se podíváš. Ale na začátek aspoň se podíváš, jak ty dva lidi vypadají. Jo, proto říkám, že shorts nebo reels toho smysl má, ale nemyslím, že toho smysl jako nahrávat celý. Klikneš na to, že si chceš pustit a nejdřív budeš hledat short někde, ne? Tak ty vole. Hele, středověk udělá něco úplně jiného, úplně velkého a přeskočí všechny ostatní české podcasty. Hmm. Co? To ti nemůžu potom říct. Ale nebude to video. Mm-hmm. To je virtuální realita, vole. Hele, já myslím, že má smysl dělat, a říkám to i klientům, bold věci. No to je jde. Bold věci. No. V tomhle se mi vlastně líbí přístup Kazmy, kdybych to měl jako hodně jako přiblížit. Prostě udělat jednou za rok, za dva fakt velkou věc. A nedrobit to, protože já mám pocit, nebo my máme pocit s klukama, to není jenom můj, že když jsme do toho zatáhli video, tak už to nebude středověk podcast, tak už nebude středověk podcast. To je pravděpodobný. No. Protože my jsme totál uvolnění, totál se smějeme a ta atmosféra, ta energie vlastně jde ven. To je skill, to můžeš zapomenout na ty kamery. A hlavně bys nemohl... Ti v tom pomůže i s těma kamerami. Jo, ale a hlavně s kamerami už nemůžu ukazovat. Když jdeme do nějakého tématu, do kterého se někomu z nás fakt nechce. Tak nemusíš zabírat na kamery. Já vím. Ale jo, jako chápu. Tak je to úplně jiný... Je, no. Úplně jiný rozměr, že jo, když jako nabídneš tady tohle ještě. Co nás trochu mrzí je, že myslíme si, že kdybychom měli krátký videa, takže bychom dokázali dostat na podcast víc lidí. Ale protože to furt máme v rovině relaxu a neplacený věci a my všichni tři tvoříme věci, vyděláváme peníze a tohle je jedna z mála věcí, kterou děláme jen tak. Hmm. Tak si myslím, že by to mělo tak zůstat. Já mám pocit, jakákoliv komercializace té věci to jako zabije. Nebo homba za většíma číslama, tak nebudeme mít 50 tisíc posluchačů, budeme jich mít 70 tisíc. Ale o to se jako... O to nejde, to je spíš o tom, aby se... O to se naše bicepsy nezvětšejí. Ty můžeš zkusit video a můžeš ho zrušit. Já myslím, že je lepší udělat bold věc. Jo, jako určitě, nebo můžeš to natočit
A může dát ven jenom voice. Každopádně už dlouho kluky přemlouvám, aby jsme distribuovali to jenom pomocí OnlyFans. Náš podcast. Protože... Počkej. Protože já bych chtěl být nejvýdělečnější OnlyFans podcast, kde se nikdo neslíká, ani tam nic erotického. Takže vždycky říkám klukům, to musí distribuovat prostě přes OF-ko. Co OF-ko vůbec? Máš nějaký insighty do toho? Vůbec nemám, ale zajímá mě to. Hodně, jakmile je to otázka nějakého podcastu, tak do toho jako vklouznu a chci to poslouchat si, protože mě strašně fascinuje, že jsou lidi ochotní platit za vztah virtuální. Hodně to ve mně potvrzuje. Já si myslím, že ta erotická stránka té věci tam vlastně jako není. Že to je jenom, že to je jenom argument, proč to uděláš. A utvrzuje mě to, že jsi ochoten platit za někoho, kdo předstírá vztah, tak mi to vede k tomu, že AI, což říkali, to tak nikdy nebude. A já věřím, že to bude tak, že ti vlastně vyhoví v tom ve všem. Jasný. A že vlastně my jsme ochotní platit za vztah a za akceptaci, byť tak není skutečný. Ty za něho vlastně platíš, jo? Tak jako tak. V určité míře to je nějaký má prostředí. A ty za něho vždycky, jako vždycky každý vztah je vztah. A vztah je výměnný obchod, že jo, víceméně. Jakože. Nějaký nárok tam vždycky je. Když tu romantiku trošku jako oželíš, nebo jako díváš se na to trošku racionálněji, tak... Máš nějaký nárok. Ano. Chceš prostě nějaké uspokojení. Ano. Vyžaduješ od druhé strany nějakou... pozornost. Za tu svoji... Ano, no a příklad pozornost. Pozornost za pozornost. Jo, ale tak... Jako to je na bazálu vztah. Protože na bazální fázi je vztah pozornost za pozornost. To je dílování pozornosti. Mm-hmm. Zájmu. Jo, tak asi tam je toho trošku víc, ale... Na tom bazálu, když se pozornost dostaneš... Pozornost asi je, ano, to ten zájem. Ten základ, ten zájem. Prezence, jo, já budu se zajímat o tebe, ty se budeš zajímat o mě. Ano, to je ten základ a na tom stavíš. Takže OF-ko mě hrozně baví. Mě dokonce baví i strašně podcasty se všema pornohvězdama a tak dále, protože mě úplně fascinuje tenhle svět. A nejvíc třeba mě na tom fascinuje, za jak neuvěřitelně malý peníze ty lidi jsou ochotní dělat takovouhle práci. Fakt malý? Fakt malý. Protože mluví se... Ty holky? No, mluví o tom, že kolik dostávají za scénu, za film a tak dále a ty peníze jsou směšný. Kolik třeba? Já myslím třeba 10 tisíc. Tak jako víš co, jestli toho svoukne víc za ten den a tak... No ale za tohle? Tak jak dlouho to trvá, to natáčení desetka? Půl dne. Tak to je v prdeli, to je hrozně málo. No právě. Půl dne za desetka, ty vole. Nějaký pornoherec mluvil to fakt chápu, nějaký pornoherec, který je heterosexuální, mluvil o tom, že musíš nejdřív projít homosexuálním pornem a že dostává 300 euro za scénu. 300 euro, to je 6 tisíc korun. Borci to mají trošku levnější, no. Takže ty necháš, jako ty necháš se sebou takhle zacházet, takhle nemyslím si, že to je jako v pohodě vůči vlastnímu tělu a vůči vlastnímu jako vnitřku za tyhle ty mrzký peníze. A mě fascinuje vlastně jako to, jak je to možný. A pokaždé mě to prostě překvapí. Mě vlastně jako překvapuje, jak je sexualita, sex levnej. To je dost relativní. Ale je, jakože někdy stačí... Ta komodita, kterou si můžeš koupit, je vlastně jako strašně levná. A teď myslíš kde? Na jakým kanálu? Pornografii. Tak ona je zdarma, že jo, samozřejmě. No. Ale jakoby to, za kolik si můžeš třeba koupit sex dneska, je fakt jako pro mě, když dělám marketing a dělám se na to marketingové, ta hodnota je fakt nízká. Jako. Je a dostaneš jako dobrý produkt za docela málo peněz, no. Když víš, kde hledat. No a to je prostě neuvěřitelně nízká cena pro mě, mě to šokuje. A tak to bys chtěl, jako, aby to bylo dražší? Já bych nechtěl nic. Ne, ale jakože máš na to názor, no, tak vole, cena je prostě tak odvíjí od trhu, že jo? Jo, no a šokuje to, že jako to stojí méně než třeba jako dobrá večeře v Praze. Tak živíš jednoho člověka z toho a ne celý ansámbl a energie a nevím co, no. Ale jako některé holky jsou, co vím, teda jako i dost drahý. A jakože bys to ani neřekal, že jako tady tohle v úvozovkách podsvětí jako v modelingu, a teda nevím, co je na tom pravdy, ale tam seš jako v jiných, tam seš ve vyšších částkách. Slyšel jsem nějaký věci. V stovkách tisíc třeba a jako ty společnice a prý je to docela běžný. Přitom mně to přijde, že to je, víš, házení peněz na něco, co, nevím, jako strašně suboptimální jako investice. Jenže ty jenom hodnotíš pomocí procenta ze svého příjmu.
To znamená, poměrově hodnotíš, protože Maybach pro tebe je levný auto. A proto 200 tisíc za noc, holku, je pro tebe levný. Je to pouze procento vůči tvýmu příjmu. Jo, jo, to určitě. A pak ještě tam vstupuje druhá věc, vlastně marketingová, značková, že ty pokud si kupuješ drahý produkt, tak zároveň to přináší nějaký dopaminový uspokojení. To znamená, ty nechceš, aby Barbery trenčkot stál 10 tisíc, ty chceš, aby stál 50, protože za A, aby ostatní viděli, jsi to koupil, za B, aby ty si sám před sebou to měl, takže ten požitek je i v té ceně. No je, a jsou i lidi, já třeba mám okolo sebe bohatý lidi, kteří jako nevěřej věci, která třeba stojí míň. Oni si jako vážně myslí, že je horší. Oni si myslí, že je jako horší na té materiální úrovni. A nerozumějí tomu, že třeba tričko za 2000, pokud je udělaný z egyptský tuply, cotton bavlny, tak je jako na vrcholu kvality, stejně jako tričko za 7000. Ale oni jako fakt nevěří už. Jo, to chápu. Znám, občas se okolo mě vyskytují lidi, kteří jako třeba ti řeknou, no ale to jako přece jako nejlevnější jídlo, který seženeš jako v Big Shopu, ne? Jako v Kolkovně. A ty, ne, v Big Shopu je to jako pětkrát dražší než normálně. Ne, to normálně. To neseženeš nikdo levnější v Praze. A ty říkáš, ne, to jako ti fakt garantuju, že seženeš jako ve stejné kvalitě a levnější. Takže ta cena jako zároveň přináší součást toho zážitku. Ta cena je součást toho zážitku. A proto si myslím, že podsvětí modelingu, pokud s tímhle zachází, ani já to nevím, ale jenom jsem to slyšel, tak vlastně to je součást toho zážitku. Je, že to stojí tyhle peníze. Jo, jo. Kdyby to stálo málo, tak to nechceš. Je to pravda, no. Když jsi skutečně ten, co dokáže tohle odezřít z té reality, tak zjistíš, že to fakt je pravda, ale lidi ti to, já myslím, že spoustu lidí by ti to neakceptovalo, ale je to pravda. Hele, jako majiteli firmy a marketérovi, to je určitě tohle děláš, tě jako potěší příběh letenek Concordu. Ten příběh jsem četl v knížce, tak doufám, že je pravdivý. No. Concord se ptal lidí, kteří vystupovali v New Yorku, kolik je stála letenka. A zjistili, že 70% lidí neví, kolik je stála letenka, a zbylých 30% říkalo cenu, která byla mnohem vyšší, než ta cena skutečně byla. Víš, co udělali? Zdražili ty letenky. Ta vnímaná hodnota byla buď vyšší než skutečná, anebo to ty lidi ani nevěnili. BMW, oblíbený řidičský auto, dlouho v té nejnižší třídě, v té jedničce, BMW 1 se jmenuje, jo. To byla zadokolka, což bylo docela jako jednorožec. Ano. A oni se ptali lidí, kteří řídí BMW několik let jedničku, jaký mají pohon. Oni řekli, že napředek. Tak to zrušili. Proč by vyráběli dražší pohon, když většina lidí vnímala, že to je předokolka? Kvůli pár fanšmekrům, který chtějí zadokolku. A jsme znova u té bubliny a jsme znova u těch pár lidí, kteří Coca-Colu nebudou pít. Vždycky jich pár bude. Ale to nikoho nezajímá. Nebo ne mašinérii kapitalismu, ne korporaci, ne značku. No. Já s tím souhlasím. No. Mrzí mě trochu to, že se vytrácí takový ten autorský dílo. Jako že tak jako dobrý, jako ono, jasně, že to dává ekonomický smysl, ale kde je ta romantika, ty vole, jako, víš, že jsem BMW, kurva, tak prostě dělám, nevím, a já to jako chápu, na druhou stranu, to je jedna z věcí, co považuji za tu špatnou. Jo, prostě ne špatno, ale co mě vlastně sere, že? Co tě štve? Že bych rád, aby ten svět nebyl tak dol. Jo. Hele, tak hloupej, jakoby tupej. Já si spíš myslím, že se otevírají ty nůžky. Já zase to jako z marketingu pozoruju, že ty vlastně buď máš hloupej svět a hloupý produkty a hloupý značky, a pak máš ty skvělý. Ono spíš není ten prostředek. Takže to BMW vyrábí shity a pak má tři modely, které jsou jako prostě fišpičkový auta, a budou. A Porsche ti prostě nasype něco a pak smíš koupit 911. To je spíš ty nůžky se rozevírají. Plepsu, mase, vlastně jako hloupý věci a těm, co jsou v těch bublinách, nebo mají hodně peněz, nebo mají hodně vkusu, nebo jsou hodně nároční, tak ti uspokojíme tímhle způsobem. Prostě oni vidí, co mají koupit. Takže spíš ten střed trpí. Jo. Takový to, že jsi koupil kvalitní produkt, ve střední značce za střední cenu. To už moc není. Musíme jít na otázky diváků, jinak mě... Fakt to zabijou. Budou nesnášet ještě víc než teď. A napíšou pod video, hru za fuj. Jsi kokot.
Kolik jich je? Dáme to. Jakou cestou by se Martin vydal, kdyby mu dnes bylo 25 až 30 let? Vysoká škola, práce či podnikání? A to nebudou těžké otázky. Podnikání. Evidentně. Že bys udělal to stejný, co teď. Ano. Mm-hmm. A ještě jakože reason? Jenom musím říct, že já jsem se podnikatelem jako stal, já jsem jim nechtěl být. Aha. To znamená, já jsem neměl vizi, budu podnikat. No. Já jsem měl vizi, budu řešit nějaký problém, byl jsem zaměstnancem a stal jsem se podnikatelem. Takže já můžu dneska ti říkat, je dobrý být podnikatel, to je jako důležitý, ale jsem to tehdy taky nevěděl ve 22 letech nebo v kolika. Hele, je to svoboda a možnost tvořit. A to je lepší, než být otrok. A tak asi se snažíš, aby tvoji lidi nebyli úplně otroci, ne? To se snažím. Problém je, že oni to ty lidi jako potřebují, no, v uvozovkách, víš, že oni potřebují tu guidance. Kdyby to byla, ale jako kdyby to byla rada jakoby pro člověka, tak bych řekl, ano, můžeš být i špičkový zaměstnanec. Ale vybral bych si obor nebo práci, kde můžu být špičkovým zaměstnancem, který bude klíčovým pro firmu a vydělám si těch 200 tisíc jako zaměstnanec bez rizika podnikání. Ale těch míst a oborů je málo. Jo, jako rozhodně to není černobílý, ale jo, někdo nechce svobodu, někdo chce svobodu. Jo, jo. A já neříkám, že jedno je horší než druhý, ale já rád jasně, tvořím. Jasně, otázka byla na tebe. Já rád jako tvořím. Co je lepší? Co je lepší životní strategie? Zkoušet překonávat výzvy, klást si vysoké cíle nebo čekat na život, nebo čekat, co život přinese a o nic moc neusilovat? To znamená nechat se dít život nebo spíš být proaktivní a pušovat to? Zajímalo mě, kolik bylo tomu člověku, co tu otázku se zeptal. Tady nemám na vzpět. Protože já jsem se taky myslel, že věci jsou buď a nebo ne. Odpověď je obojí. Protože to stáří nebo ten zralej věk ti přinese to, že ten sweet spot, ten balanc je v tom, že obě ty věci spojuješ. Já chci výzvy a chci věci tvarovat, chci jako foukat do trubky, chci život dělat a zároveň chci v mnoha oblastech nechat ty věci přinášet. A to se i mění. V každý den, každý měsíc, každý týden. Obojí dvojí. Nechci znásilňovat život, nechci ho znásilnit, ale chci ho vášnivě přitáhnout. Obojí. Hezký. Umíš si představit vychovávat malé dítě v roce 2023? Proč ano, proč ne? Dokážu a chtěl bych, kdybych měl tu možnost a tu volbu, tak bych chtěl mít další děti. A vůbec nevím, co s tím má, co společného rok. Myslím si, že se asi ten člověk ptá, jestli je to dneska jako složitější z hlediska sociálních sítí, no, to je vlastně stability světa. Taková typická výmluva, nechci přivést do tohohle to světa nového člověka. Já chci přivést do tohohle světa nový lidi, ale už se to nestane. Miluji děti. Co jsi za znamení horoskopu? Tak to je zrovna teda otázka. Já jsem rak. Rak. Narodil jsem se 14. července. A věříš na tyhle věci trošku, že? Ano, věřím. Divný, ale tak dobře. Nebudem hodnotit, kdyby ti... Ty zase věříš na lidi, co ovládají svět. Kdyby ti práce slash rodina slash finance dovolila jít jen třeba 500 kilometrů z PCT, jaká její část by to byla? Byl by to Washington, který je nejkrásnější stát v rámci PCT, protože tam jsou obrovské hory, jsou tam hluboké lesy a jsou tam nádherné horské bystřiny. Je to tam fakt nádherný. Úplně na vrchu. Úplně nahoru, poslední část, ale to vlastně půjdu tuhle část. Jo, ty jdeš ze spodu nahoru. Já půjdu ze zhora dolů, no, ze severu na jih. A teďka šel. Opačně, z jihu na sever. Tak to mně přijde lepší teda daleko. Z jihu na... Ale když ne, ze severu na jih mi to přijde. Hele, 90% lidí chodí z Mexika do Kanady. Fakt? A já teď půjdu z Kanady. Ty vole, ke konci tam do zimy? No, protože zase, jako když jdeš ze zhora, tak musíš vyjít v polovině, protože Washington je zamrzlej do poloviny června. To je asi tak dlouhý. Ty. No, a dole pak ta poušť je úplně vyschlá na podzim, protože tam není voda. Ale, takže by to byl jako Washington, ale kdybych měl říct, jako který je nejzajímavější, tak to ta poušť, protože tu tady nemáme. Aha. Washington je nádherný, ale jsou to trochu Alpy. Ta poušť je něco, kde máš, jsi jako na Marsu. Výsadek na Marsu. Takže ta je jako nejexotičtější a nejzajímavější pro chůzi. Ale nejhezčí Washington.
Takže letos půjdu Washington. Krásný. Co bys poradil mladým ambiciozním lidem? Taková otevřená otázka, že kdyby sis mohl říct cokoliv. Mladí ambiciozní lidi máš, nevím, jakože nemusíš jim radit, ale tak něco jim můžeš říct, že? Co bys jim řekl? Ser se na to. Ne, to jsi řekl ty, learning by doing. Dělejte, neplánujte. Mám okolo sebe hodně mladých lidí, kteří se jako utápí v tom, že o těch věcech mluví a plánují. Legit, very legit. Takže to znamená do it. Jo, jo, overthinking, to i nějaký klučina se mě ptal, spomněli, to bylo taková jakože setkání lidí, Robina Veselýho, tam se právě bude stal overthinking. Já jsem vůbec nevěděl, jako, co to znamená, ne? A říkal, to neschopnost akce. Reálná prokrastinace, vole, prostě. Neschopnost akce. No, neschopnost akce, že oni to mají tolik? Prostě, Hele, to strach z neúspěchu. Jo. Já jsem říkal jako v broadcastu, jako nebojte se. To je ten zkaz. Co se řekne, no. Takhle, já si myslím, že to je z toho, hej, to řekl ten Hormozy, vole, znáš ho? Alex Hormozy, on je takový jako strašně, ano, no, přesně. Tak on řekl, ty se nebojíš, jakože, ty nemáš jako strach z toho, že máš strach, ty máš strach z toho, co si ostatní jakoby budou myslet, když failneš, ty šmara, to je úplně zlatý. A teďka vidíš ty komentáře, ne, to není. Není pravda. Ani piču, ty úplně větší pravda ze všeho prostě. Ale si ne, neříkej pravdu. Jo, přesně, to je tak, ty si failneš. Pojďme si dál vyprávět jiné pohádky. No? Ty failneš někde, že něco posereš jakoby vůči sobě. Tak to není ani z toho, že by ti vadilo jakoby vůči tobě, že to posereš. Já jsem taky měl strach, že když nedokončím PC, tak se mi budou smát ty lidi okolo mě. No jasně. To tě provází celý život. Největší fear. Ale to tě provází celý život, jenom tě to nesmí limitovat. No, právě. To spíš jakoby dovolit prostě. No jasně. Že who cares, whatever, tak prostě. Ale to je, si myslím, že všechno jako skrytý strach ze smrti. Víš, že ta smrt je fakt podle mě něco, s čím se ten lidský druh celý život srovnává a pak umře. Jakou radu by si dal svému 25-letému já ohledně podnikání a ohledně otcovství? Podnikání začni sám, maximálně s jedním společníkem. Říká se, že je správný lichý počet a dva jsou moc, nebo něco takového, nevím, sudej. A ohledně dětí, hele, já bych radil mít děti docela brzo. Je třeba, kdybychom se ptali na věk, protože si myslím, že to je jako správně, že máš na ně sílu, máš na ně bezstarostnost určitou. A vlastně mě 46 mám dospělýho syna, jako je to vlastně dobrý. Jako je to můžete spolu parťák, dělat spoustu věcí. Jo. Zrovna teď jdeme se najíst do Brasileira. A to je to tam dobrý ještě? On to má rád. Fakt? Mě to přišlo, že to ta kvalita už není. Taková. On to má rád. Má rád bičí hrb. Jo, má to rád. Rád jí, rád bičí hrb. Takže jdeme tam. Bičí hrb. Přidali mu v práci, tak jdem to oslavit. To je všechno. Máme tu poslední otázku a to je taková klasická a to je, že když jsi měl pozornost celého světa a máš pozitivní úmysly a chtěl mu něco říct světu, i třeba stromům a tak. Tak co by to bylo? Počkej, co to je za otázku? To je hrozně úplně zavazující. Debilní otázka samozřejmě. Ne, není zavazující. Nemáš no regrets, YOLO a prostě, ale jako i máš víš, jakože když se podíváš teďka social media, umělá inteligence, lidi mají stres, problémy, mladí overthinkujou, loneliness, ale i pozitivní věci se dějou v životě. Takže nevím, můžeš, co tě napadnou, to je cokoliv random. Svět tam venku je krásný. Říven, jo? Go outside. Musíš jít do toho jezera v těch horách. Tam je to fakt krásný. Fakt tě to zasáhne. A jak si to mám užít, tyjo? Nemusíš nic pro to dělat, jdi tam. To nastane. Samo, jo? Tyjo. Síla toho místa to zařídí. A my jsme vyrobený, my jsme vyvinutý, my jsme se narodili proto, abychom vnímali krásu. No. Tak to je konec teda. Tak děkuju, Martine, za moudrost a za pozitivitu. Přeju všechno dobré, ať teda možná byste někdy mohli natočit ten středověk. Budu se těšit na tu verzi ultimátní, že to lepší, teda tu bold. OnlyFans nebo whatever, co to bude. A to ano, užij si teda večeři. Děkuju. Hele, já děkuju a děláš hrozně dobře svoji firmu. A ještě, když jsme se poznali a potkali, tak já ji opravdu sleduju a děláš to fakt dobře. A nenakupuješ?
Ale mohl by začít. Myslím, že nakupuje moje žena, když se podíváš do účtu. Ona má účet, Hana Vymětalová. A bude tam hodně těch bílá čokoláda pro ty vytyčiny. Co, dobrý. Byli teda, no. Dobrý, tak jo, děkuji moc. Ahoj.